stroj a mimochodem to se dozvíte na desce, čekáme druhé kido. Já to vidím. A já udělám SPU track. To se ti nestalo? Že no, mimo? Jako, vždycky jsem věděl, jako, jak jdu spát, že se probudím a že když se probudím pozdě, je to píči. Tak bylo, že usne a kolem týpce s mečem a najednou. Jdi domů a dej se ko, špne. Dámy a pánové, vítám vás u nejlepšího podcastu v České republice. Dříve než začneme, určitě nám dejte odběr, je to pro nás mega důležitý. A další bonusový obsah z tohohle dílu bude na Hero Hero, takže tam najdete bonusový obsah z tohohle dílu i z předešlých. No a teď chci uvést našeho hosta a je to Robin Zoot. Let's go! Děkuji za pozvání, boys. Konečně další rapper. Konečně. Jo, už jsi druhý rapper. Podle mě první, kámo. Ne. To si dělám srandu samozřejmě. Musel jsem začít takhle. Tak co, jak se vede? Vede se dobře. Ještě než začneme, chtěl bych vám něco dát. Konečně další týpek. Jak jsme si to cvičili. Chcete něco dostat? Jak jsme se to učili. Konečně někdo s dárkem. Přátelé, oh my god. Tady to je pití opravdových mužů. Jaminka, no. Takže tady bude stát. To je samozřejmě skutečný. Ale kámo, když nám něco dáváš, tak bys nám to měl nechat oskoušet. Ok, já to pro vás udělám. Ještě jsme to neměli. Ještě jsme neměli půlku flašky dneska. Zatím můžete říct, proč jste vyměnili kameramana. Tak začne sám ho dotáh, tak to řekni, vole, co se stalo. To já on to hodil na mě. Ale protože to dotáh. Ne, jakože já to neradím lidem samozřejmě, ale prostě nás podělal. Se mnou to dělej, prostě řekni, tak to je. Budu jako Vláďa, podělal nás kameraman. On byl takový vždycky, že zmizel, jakože už se nám to dělo, že prostě jsme třeba měli odložený díl, protože prostě se neozýval jako dva týdny, víš co. A tentokrát se hleselo to, že Vláďa koukal na faktury od Biofilms, shoutout Biofilms samozřejmě, a najednou tam je plus 12 tisíc prostě. Ne plus, minus, vole. O, minus. To by byl dobrý kameraman, tam bylo plus. Minus 12 tisíc, jakože Vláďa byl, jakože co se děje. Samozřejmě nás začal spamovat a hrotit nás, Vláďa docela hrotí, ale to je na jindy. A prostě nás, on nevracel karty, takže... Za pronájem těch věcí. Kamu, na blbých SSD diskách, vole, jsme dlužili 12 tisíc. Jako, chápeš, jakože pro nějaký rich týpky to zní jako, a co, tak že? 12, ale princip toho, že prostě neodepisuješ a kvůli tobě dlužíme 12, tak to je taky. To byly karty Pánové, za pár stovek, víš co, ty vole. Jako. Na Robina, ať žije! Ať žije Robin. Ještě chvíli aspoň. Snadu nepřijde auto někdy. Napije, jede autem, je což je správně, tak by to mělo být. Samozřejmě. Ale teď bychom se měli dostat k rozhovoru. Robine, rozhovoru. Ty budeš vydávat album. Je to tak. Jaký je to feeling? Je to, no ty vole, neobvyklý. Jakože oproti těm jiným deskám, tady to je takový, se cítím jak poprvý, ty vole. Jakože jsem úplně jinak vlastně dělal mi zvuk jiný člověk. Celkově jsem nechtěl, jakoby, nebo takhle, jsou dva typy toho, jak to dělat. Jeden je být smart a trošku přemýšlet jako ekonomicky. Což třeba na velký track vzít velký feed a tady tu desku jsem se na to úplně vysral a dělám to pro sebe. Protože ty jsi myslel ekonomicky, já jsem si za začátku říkal ekonomicky jako ušetřit, ale ty to myslíš ekonomicky myslím, jako... Myslím tak, jakože když se točí drahý klip, je dobrý na něm mít třeba velký jméno, feed. Aby si věděl, že se ti to vrátí, víš co, jakože... OK, já jsem koukal na ten tracklist. Ty tam máš většinově svý chábry z Ústí. Gang, yes. Noby a Opat. Ty tam jsou, no. No ale to, takže jsi rozhodl, že tam nebudeš mít velký jména, což znamená, že... Ani ještě já jsem to řekl blbě, jakože nerozhod, že tam nebudu mít velký jména, ale přesně, jakože to udělám. Jmenuje se to Make Sure the Great Again. Chci tam mít lidi, s kterýma žiju každý den, s kterýma se vidíme furt a... Vlastně ty feety, které jsou mimo label, myslím, že Shimmy, Rico, jediný, tak teda label, mimo label a vlastně Ústí, tak vznikly zase tak, že třeba Verčetyho jsem měl nahrát do Prahy, k Shimmymu a do toho... Ale Verčety je z Ústí. Jo, jasně, SS. Takže tam je Shimmy a Hard Rico z Ostravy. Jo, to jsou vlastně jediný mimo label a mimo Ústí. Tak Ústí je taková menší Ostrava, bych řekl.
kámo, ústí jak Gotham. Jak ústí jak Gotham, mora. No, OK. Ještě jsem neslyšel. Já taky ne. Taky, neslyšel, taky jsem normálně odignoroval, jsem se koukal, já. Ej, mě zaujalo fakt to, že jsi řekl, že se cítíš, jak kdybys vydával znova, jakože nově, poprvý. Co to znamená, jakože tohle album je za tebe, já nevím, jestli říct to album, protože ty už jsi docela jako prostě na mapě, jsi známej. Ještě ne, stále jako spokojený. Tam jde o to, že vlastně jako svoje první pořádný album beru album Pouzar, kde vlastně to byla existenční věc, ty vole, jakože sázka na všechno, že buď to vyjde a repuje se, anebo to nevyjde a pracuje se. Okay. V Německu a to. A vyšlo to, Robby Trouble neberu jako album, to bylo prostě sbírka, takový herbář, ty vole, sbírka jako tracků. Nemělo to hlavu a patu a tady to je zase jako úplně, nevím, jestli o něco bojuju momentálně, ale jako prostě pro sebe jsem potřeboval to jako se dostat někam, kde mi není příjemně, úplně fakt s těma trackama jsem se extrémně sral. A myslím si, že se to povedlo, jsem spokojený. Já jsem někde slyšel, že to, že ty už nepíšeš texty, protože nemáš čas kvůli rodině a to, že spíš freestyluješ. Hele, jak kdy. Tady to tak bylo? Tady nějaký věci jsou freestyle, miluju pít za jízdy, je takový drunk freestyle. A ten track mimochodem o tom, že jakoby ten track vznikl, můžu takhle odbočovat k těm věcem? No, určitě. Jo? Miluju pít za jízdy o tom, že mám jednoho kámoše, zdravím Zuriana, a ten mi jednou napsal, že jeho holka mě poslouchá, slaví narozeniny, a že bych chtěl, abych na jejich narozeninách jakoby rapoval v restauraci, jako překvápko pro ní a že mi za to dá jako nesmysl peněz. A já mu říkám, co super posral, nebudu repovat v životě v restauraci. Takže to jsi řekl předtím, než ti řekl ten nesmysl peněz? Jo, nebo? Ne, potom. Jakože to prostě nebudu okay. repovat v restauraci, vole, I don't give a shit. A takže jsme se kamarádsky domluvili na tom, že se tam za něma pojedu jako zničit a on nic za to nechce a on pro mě poslal jakoby Maybach i s řidičem, který mě vezl přes půl republiky a strašně mě to nebavilo. Já jsem teď čekal, bylo to dobrý. Ne, kámo, stálo to za hovnočům, tak jsem ležel vzadu jak dědek, mora. A do toho jsem jakoby, vole, se tam nachcel a napsal jsem miluju pít za jízdy o tom, že sedíš jako vzadu a, vole, nadávám tam řidiči, že jede pomalu, potřebuju chcát, ať zastaví, vole. Cože? Takže tak vzniklo miluju pít za jízdy, že jsem si udělal nějaký poznámky a pak to byl tak trochu freestyle. A jinak třeba ten track, jak vlastně mluvím na Vektorovi v Baby Sharku, že poslední track byl freestyle, tak to byl naposled, to bylo celý fríčko. Takže jako píšeš si věci? Jo, píšu si minimálně jako nějaký třeba rýmy. Okay. Ale většinou si píšu. Tady na té desce jsem hodně věcí psal, protože jsem tam chtěl nechat nějakou message a nechtěl jsem to mít stupit jako pesles. To měl jako, hlubší jako význam pro to album prostě. Uvidíte, no, až to vyjde. Jako, nechal jsem tam ku sebe. Nechci odskakovat od alba, ale ten Maybach. Proč je to podle toho? Jakože ty jsi z toho neužil tu jízdu. A přitom přišel o tom jsem autě, si stupeně, jako demen jsem si přišel. Jediný, co se o tom autě říká, že na tohle musíš mít šoféra. Jo, přesně, jo. To kdyby jsi to seděl vepředu, tak řeknu, ty vole, no jako. Odcházím. Ale jako seděl jsi vzadu, tak jako ani jsi neužil ten zážitek, že jsi to měl jako jen tak? Jakože... Ne, vůbec právě, že ty vole mě strašně nebaví jakoby mít věc jen tak, víš co, jakože na voko, ty vole, nevím, jako znám lidi, kteří si půjčují oblečení na fotku a prostě vole, to vole. Se děje? No jasně, jako kámo. Na... A teď nemyslím jenom lidi z rapu, ale tady to normálně dělá jako vole, nechce jako říkat číslo z mýho odhadu, tak 80% jako influencerů. Normálně, vole, kámo, čum, hele, já jsem slyšel příběh, kde, vole, lidi si koupili tašky z designer storeu, koupí si letenku, vole, nejlevnější přes EasyJet píčo do Milána a tam se vyfotí před storem s prázdnýma taškama, jakože shopping. Ne. For real? Ale jako tomu bych jako... Já a to už... není jenom rap, kámo, to je... No, ale počkej, ty nemáš takovou zkušenost, Vládě, jako... Jako, tím... že bych si půjčal oblečení. Ne. Ne ty. Ale jako... Jsem se urazil normálně. Pohybuješ se mezi těmi lidmi, co... Jako YouTube money jsou dost velký money. A dělá to někdo z influencerů takhle? Já se s žádnýma už nebavím, takže jako těžko říct. Všechny jsem je poslal do piče. No ale teď chci jenom řešit jednu věc, že jak máš to album, tak já vždycky, když vydávám něco, co má pro mě nějakou hodnotu, tak vždycky řeknu, že to je životní projekt. A přijde mi, že spolu, jak mluvíme,
bereš to jako posun, že jdeš z nějakého levelu jakoby na další. A zajímá mě, že tím, jak jsi na to pracoval, tak jestli jakoby vnímáš to, že jsi udělal i posun a že se tím albem chceš dostat někam jinam. Hele, minimálně jsem udělal jako posun tím, že já jsem, ještě než jsem to začal dělat, což bylo, první track jsem nahrál někde v přelom říjen, listopad, minulý rok už. A tam jsem si prostě jasně jakoby vytyčil nějaký body, chtěl jsem, aby to bylo takový spíš temný. Věděl jsem, že druhý track bude Česká Florida 3, tu jsem jakoby nějak tak postupně sbíral, že ten začátek jsem nahrál někdy v listopadu, pak jsem udělal třeba dva tracky, vrátil jsem se k refrénu a vlastně ten track jsem dělal 3/4 roku. Ale ještě ty vole, vždycky zapomenu odkaď, já hodně jakoby přeskakuju, veď. Já to fakt vůbec nedržím. Kamo, tady máš normální volnost. No já vím, tak dneska jsem měl k obědu. A tyhle, jo, možná ten mikrofon blíž, já nevím, jestli... Ne, je to v pohodě, to je v pohodě, už tam vyzkoušený. Hmm. Okay. Chtěl by se vědět blíž, co? On ne, ale já rozhodně jo. Já nechápu, jak to všichni chytí tu blnu, to Vláďa prohradí tyhle. Tak ty když ho má napůl v puse. No každopádně jakoby poprvé v životě jsem nezbíral tracky, jakože udělám track, je na desce, udělám další, je na desce. A nejdřív jsem se vytyčil jakoby to, jak to má celý znít. Nahrál jsem vlastně intro, outro, druhý track a potom jsem se snažil to jakoby slepit. Poprvé v životě jsem ty vole třeba 10 tracků vyhodil, jakože. I mě bavilo, ale nehodilo se tam. Jak dlouho to trvalo? Jsi říkal, že 3/4 roku, jakože... Takže ten první track byl v tom říjnu, jak říkal. Přelom říjen listopad, no. Myslím si, že první bylo tady s Philem, Shoutout Phil. Shoutout Phil, tady miluju jsi. Pít, Phil. Miluju pít, ne, to není, to je velký vůz. Yes, yes, yes. To mám rád, ty vole, to je tvrdý shit a jakoby byl jsem tak nachcenej, to jsem taky freestyloval možná. Jo, jo, jo. No a byl jsem tak nachcený, že jakoby vole mi nešlo tak dobře artikulovat, abych udělal refrén jako celý řádky, takže tam mám seru na to, chci Bentley a v druhém lineu jsem si udělal kup, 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 kup. Takže to jsme takhle poskládali a ten track mám rád, no. A potom tam byly věci, za 5-12 jsem dopsal asi 4 tracky, jakože jsem už měl to mít odevzdaný na zvuku, začalo mě srát 6 věcí, 4 jsem udělal, jiný 3 mě začaly srát, udělal jsem další. Co to znamená, že jsi to měl mít už odevzdaný? Protože já vím, že jako label Milion Plus fungujete fakt podle hodinek, což je podle mě jako dobře, že to je prostě nalajnovaný a prostě neděláte nic random, ale znamená to, že jsi to měl jakože, že jsi to musel do nějaký doby prostě dodělat? No, já už jsem jakoby v prosinci 2021 věděl, že moje album vychází 30.9. Fakt, jo. A nejde s tím někam hejbat, protože kdybyste měli Timex, radši se držte podle našich hodinek, protože s těma se nejde jako hejbat. Takže nikdy se nestalo, že se to posunulo? Nevím o tom, jako mě ne. Já jsem vždycky měl termín, jakoby... Teď jsem, no. Kamo, ale takhle se dělá biznis, to je jako luxusní, tohle poslouchat, jakože to je i pro... Kamo, to plánování. Plánování dělá velké věci a tohle je jako fakt super. To jako když slyšíš, že to funguje. Jako je to extrémní, jako, není... jako rok dozadu je extrém, no. Ale jako je to, funguje to. A to je, ne, to, je to úžasný na tom. A já o tom stavím furt, jako, a přitom jsem nikdy neslyšel, já nevím, třeba od Tokáče nebo tak, jako nikdy jsem nemluvil s někým přímo od vás, a všude máte takovou tu auru toho, že fungujete jak firma. Slyšel jsi sám někdy, tak? Že někdo ti, se tě na tohle zeptal? Jako na to se člověk nemusí ptát, to je fakt. Jako, je to vidět, no. Tam všecko je naplánovaný. Žádný, jakože teď jsem nahrál track, chtěl bych ho vydat, nemáš šanci, jakoby tam je tak prostě jo. Ten line-up, máš šanci třeba na single, ale jinak to je, já jsem věděl, kde vydává Koke na začátku roku, kde vydávám já, kde Kamil Hoffman, vím ještě další věci, co budou vycházet, všechno jakoby bylo, a nemůžeš s tím hnout o týden, o dva, protože už by se jakoby narušil promo a time plan jakoby dalšího projektu. Protože jako mě jde o tohle, protože jako na tu hip-hopovou jako kulturu se kouká, takže frajírci, co přišli k penězům a dělají random věci. To je takový pohled, jako... že jste vojna, v dobrým smyslu, že prostě, a nevím, jestli takhle někdo funguje dál. Jako jsou to že... spíš podnikatele, jakože no. Bereš samozřejmě jakože jako muzikanty, ale vlastně ve výsledku tím, jak dělají ten biznis, tak má to řád,
A podle toho, jak, jako, já se, jak se na to dívám, tak vnímám, že to není random. No jakože to je, no, jako ale... to by, nebo ten úspěch podle mě to potvrzuje, že to je prostě... Jako spíš podle mě tam, tam tady v tom se jako dělí hrát Ačko a Bčko, víš, cože, kde spontánně, a tak to je jakoby, já nevím, YouTube scénu a to, ale taky nenahraješ, jako, nebo možná na YouTube je to... Ne, jako třeba ten steak, co tady byl před tebou. Ale taky máš nějaký plán toho vydávání, nebo víš... Tak má nalajnováno dny přesně. Tak je s tou organizací, to asi nebylo ze dne na den. To bylo rok dopředu plánovaný, no. No, no. A dává to smysl, víš, potom se to celý sedne a je to tak, jak má. No ale celkově, jak máš to album, to mě zajímá, tak ty máš dítě a zajímá mě, jestli i to dítě tě v té tvorbě nějak jako jinak posunulo. Víš, jakoby... Toto. Jakoby už nejsem... Já nevím, jak to říct, ty vole, já jsem byl lazy zmrt, jakože ty vole... Mě kdyby někdo řekl, ty vole, že mě zabije, tak vole, pojď, jakože I don't give a shit, ale teď, ne, to víš, nebo, ne, ale, myslím to spíš tak, ty vole, že jakoby já jsem byl strašně extrémně šťastný bez peněz, když jsme, vole, se viděli s kámošema každý den, probírali jsme ty stejné věci a byl jsem nejvíc šťastný, jakoby do té doby, než se mi narodila dcera, ale od té doby, co se mi narodila, tak ty vole, nehraju kurva za sebe, jedu, jakoby, vole, víš. Za tým, rodina prostě, no. Takže prostě stroj a mimochodem, to se dozvíte na desce, čekáme druhé kido. Gang. Ty vole. A počkej. Možná bychom to měli zapít. Den to zapít. Fucking shit. A vypadá to... Nejsem úplně šťastný, nejsem šťastný, že to jdem zapít. Ne, kam, já... Ale když se narodí to dítě, ten proces, já už dítě, mám, ale top. Tak mě zajímá, jakoby, když je to venku, jako vidíš sebe, to je kousek tebe. A zajímá mě, jaký je ten pocit, jako ta jako, emoce. Spíš přijde, že Karen je kousek pekla než mě, ale je to kámo prostě... Já nevím, jako podle mě to udělá z kluka chlapa, jakože... Prostě ti dojde, že spousta věcí, které byly sranda, jako nejsou sranda a neodpouštět lidem chyby, ty vole, dlužíš mi peníze, nepřejdu to, dáš mi, vole, nebo pokuta. To pak ovlivní tvoje dítě, no. No jasně, prostě rodinu. Nehraj za sebe. To tak na zdraví. Na zdraví, vole, na druhý, další jo, dítě. Na druhý, to zatím to vypadá, že to bude kluk, ty vole. Seš happy, že bude mít komplet setup. Yes. Já jsem chtěl holku zase. Počkej, a to mi vysvětli, protože já mám takovou... Jako takovou psychologii v tom, že když máš první dítě holku, tak prostě chceš druhý dítě jakože mít kluka. Jako takhle, nejlepší by to bylo kluk první a holka potom, protože máš ochránce a tak dále. A prostě, aby přišel, když ty máš holku, aby přišel kluk prostě, ať dobře, bude mladší, ale bude to furt kluk, prostě borec, který prostě, kdyby se jak hře něco se dělo. Proč jsi chtěl holku? Ty vole, protože já jsem ten borec, kdyby se holce nesvěděl. Ne, hele, jakože já prostě strašně dobře vycházím s holkama. My jsme rodina, jakoby já, brácha, táta, máma. Máma je jediná holka a přijde mi, že já s bráchou se nejvíce jako rozumíme s ní, víš co, že... A teď mám doma moje paní, Karin, máme ještě Fenu. Radši jsem začal. Máme Fenu, abyste nemysleli. Ne. A řekl jsem si, jako, že ty vole další holka by jako ještě víc mě jo, že be a man. A to je pravda, no. Když máš podle mě dceru ještě další, tak... Už jako to nikdo musí... za tebe neudělá, víš. No tak, přesně, že v tobě to probudí ještě většího hráče. Já se spíš budem jedný věc, jakože moje dcera je spíš jako kluk než ty vole... než holka. Ona miluje jakoby něčit věci, miluje, když něco hoří, miluje řvát, skákat, házet, miluje šikanovat psa. A teď se jakoby... Miluje šikanovat psa. A ty, no jakože máme... Jí jsou 2 roky a máme boxera velkýho, jakože ona, když ho šikanuje, vole, tak tomu psovi to nic nedělá. Ale ona na něj dává různý šaty, dělá ale se jako, z něj takového poníka. Dobře, jako už 2 roky ho zná, ale furt je to taký, že... Jo, tenhle máme fakt dobrýho jako boxera. Okay. Ona je dobrá. Ale jako ty vole, no, prstem do voka a co? Pes jako drží, takže... To docela ničí to. Takže pohoda, no a teď se spíš bojím, jako že ten kluk, ty vole, boje víc holka než holka, víš, cože? A něco mě bolí, ty vole, mi zima. A proč si to myslíš? No bojím se toho jenom, jako ty situace, že vlastně dcera boje větší kluk než kluk. Myslíš kvůli dnešní doby? No, tak třeba. Ale jako já to ale úplně chápu, protože jako dívej se na to, jak je ta dnešní doba, i ti kluci
kluci nejsou kluci, nejsou chlapy. Přes mužku. A jo, hele, tohle je poloviční buzerant. Jako, kdybych tady seděl takhle a já, Robine, nech mě to říct, tak jako řeknu si, OK, ale tohle je takový Robina. Jako poloviční. Robí, no jako, dneska, ale dneska ti kluci nejsou kluci, jako nejsou chlapy prostě, jakože mně přijde, že já nevím, čím to je, ale tahle dnešní doba dá lidem na výběr, což je dobře, ale podle mě je to takový jakoby zvláštní, jako, tak je to zvláštní, je to za mě zvláštní, ale prostě... Tak my se obecně bavíme o tom, že dnešní doba je víc soft než, než jako dřív, takže... Jo, po 20 nekdy. Ale jako já jsem neměl žádný, vole, nejsem z dětského domova, dostudoval jsem, vole, jakože žádný hard shit, ale... Pálili jsme, vole, popelnice, jezdili na kole, ty vole, když byl někdo trošku jako silnější, tak jsme na něj šli v šesti, vole, jako zažíváš ty věci jako kluk, víš co, že? Ústí. Okay. A dneska mi to přijde, ty vole, nevím, jestli jsem to už někdy řekl, ale minule jsem jako tlačil, to byla Karina ještě malá, tlačím kočárek a přiběhne za mnou jako s proměnutím polodement, ty vole, a říkáme, oznámil mi, že se jdeme jako vyfotit, já mu říkám, vole, já se teď fotit nebudu, kdykoliv jindy to udělám, ale teď ten mi tady spí dítě, nehodí se to. A frér, vole, že se jakoby udělá selfie. Že jakoby ho vůbec nezajímalo, že já nechci, víš co, jsem mu, vole, zkoušel vykopnout telefon z ruky a potom jako šel do hajzlu, ale tady to jsou věci, které mě serou, víš co. Má jaký malej kit? Nebo no malej, já nevím, jestli 16 je dneska malej, ty vole, jako my v 16 už jsme fasovali od dětků, víš co, vole. Lezeš mu po garáži, vole, dostaneš. O, mě by zajímalo, ať se dostanem tady na ten začátek, jak ty ses dostal vůbec k hudbě. Já jsem slyšel, že jsi skateoval. Ty vole, na hovno úplně. Já jsem neuměl jako jezdit na skateu, ale bavil jsem se s lidma, kteří skateovali dobře. A vlastně oni i začali rapovat první. Já jsem s Frostem byl v Anglii. Tam jsem napsal knížku nebo takový básničky a potom... Ty vole, zkoušeli jste si, ty to znáš, jako nahrávat, nebo vlastně teď všichni z podcastu, nebo první track, ty vole, úplně nepřipravený, ale strašně mě bavilo, jakoby, ty vole, slyšet svůj hlas. Yeah. Jakože ještě na beatu, víš, že se to rýmuje, ty vole, a strašně mě to dostalo a... Kolik ti bylo? Ty vole, já jsem začal pozdě, jakože dneska lidi rapujou, vystřá no, jako 16-17, já jsem první track nahrál, když mi bylo 22-3, nějak tak. Ale tak nemyslíš si, že tam máš trochu jako predispozice k tomu? Ba naopak, ty vole, jakože kdybyste mě chytli v 17 na mikrofonu, ty vole, tak bych byl fakt zmrt a teď vlastně už jenom tak jako dospívám. Jsem zmrt pořád, ale už trošku zodpovědný. A když jsi třeba vnímal, že jako každý ten chlap má jako podle mě jako moment, kdy si uvědomí, že už dospěl? Ty vole, za mě to udělalo jako to dítě, no. Jakože já věřím tomu, že kdybych neměl vlastně dítě, tak jsem spokojený, chudej a s mýma kámošema děláme píčoviny. Chodíme se být do města, vole, v pátek, protože tam budou dementi. No jasně, jo. A celkově v té hudbě, když jsi řekl, jako, že to bereš vážně, potom jako každý v té kariéře má nějaké období, na které jako vzpomíná nejraději. A jak je to období máš, jako když jsi řekl, tohle miluju, chci to dělat a úplně tě to zalilo tou lásku a takový tím, jakoby tím teplem, jakože si řekneš, jo, na tohle furt rád vzpomínám. To byl to album Pouzer, jakože já jsem předtím nevydával nic 2 roky, byl jsem úplně psychicky v píči, ty vole, panický ataky, rozchod, sračky a odstěhoval jsem se zpátky domů, do Ústí. To bylo kde tady? V Praze 5 let jsem bydlel. Okay. A ty vole, vrátil jsem se domů, rozešel jsem se s tou holkou a najednou, ty vole, zase jsem se cítil jako chlap, ty vole, nebo jako víš, jakože nemusím být zhroucený z toho, vole, že mě někde píchá a no a vlastně potom jsme se dozvěděli, že čekáme dceru a ty vole, všechno to šlo stranou a ty tracky celkově, jakože když jsem třeba nahrával, ty vole, teď budu znít jako puse, ale I don't give a shit, když jsem nahrával, ty vole, refrén Happy End, ne refrén. Ten track Happy End je to poslední track vlastně na albu Pouzar, kde mluvím o tom, že bude dcera a to, nahrál jsem to asi měsíc před releasem, který ta deska vyšla snad 2 dny od jejího porodu. Já jsem to chtěl plánovat, že to trefím jakoby ten den, ale přenášela paní, tak ty vole, jsem z toho byl úplně v píči. Jsem vezl mámu autem a to brečela jak želva, jakože a já jsem měl na krejčku, že tam prostě necháš jako kus nějakých emocí a v tom to jako miluju to, co dělám, že prostě
vždycky tam najdeš i po letech, ty vole, to, co jsi tam nechal. To je dobrý. Jasný, no. Ale sorry, protože teď Robin se před ním ptal, jestli nevadí, že přeskakujem, a já se chci vrátit k těm začátku. Ne, úplně. Ne, sedem na začátky, kámo. Začátky už jsou, ty vole. No, teď čekej, já mám jednu věc, protože dneska Oli, náš střihač novej. Shoutout Oli. No, ale teď pro fanoušky, samozřejmě ty fanoušci, co Robina jako sledujou od porodu, nebo já nevím, od kdy, tak ví. To nevím, tak kámo. To ví. By ses musel narodit ve 14. století. Tak to ví, ale já až teď, jako někdy teď, nebo Oli to říkal, tak ty jsi byl ve stejném, já nevím, jestli je to ani label, to nevím dodnes, ale uskupení jako Smack. Mhm, jo. A jak se tohle stalo? Hele. Protože já vlastně ani doteď nevidím, nenapadlo by mě to jako, že vás vůbec spojit. To bylo přes Bilocha, my jsme byli social gang. Já si myslím jako, že já nevím, jak to jakoby začít, ty vole. My jsme prostě byli skejťáci, idioti, kteří dělají rádi problémy, bydlej, vole, v 15 na jednom bytě, vidějí se každý den. Jediný, co řešejí, tak jsou sračky. A bitches. Jak kdo? Asi moc. V Minecraftu. A ty vole, jako v tu dobu se to tady moc jako nenosilo, no. To byla nějaká doba, ty vole, taneční, jako double time kundoviny, a my jsme prostě nikdo neměl rapovat, začali jsme, a my jsme social gang a ty chcípni. Něco, vole, ty si v píči, jako basic rýmy, ale my jsme, vole, poslouchali v té době boostle jako Chief Keef. A my jsme chtěli, my jsme všichni chtěli být Chief Keef, ty vole, my jsme si všichni koupili pistol a všichni jsme chtěli někoho střelit. Počkej. Pistol? Pistol jako pistol, nebo pistol jako hračku? Sama. Když nevím, tak se zeptám. To necháme být, ale jakože... Hračku. Ty vole, první den, já se to pamatuju, mě to prodal týpek, vole, který chodil se mnou na střední, vole, který byl z děcáku, a já jsem mu dal prachy, on ať si to vemu ve skřínce. A ten den, ty vole, jsem se najebal jak čurák, a frérovi, kterýho jsem neměl rád, jsem to narval do huby, vole, před klubem, ty vole, v uličce úplně... Idiot, druhý den jsem se musel omluvit. Neměl jsem v tom náboje. Když tak tenhle podcast je all cap, jo, takže pokračujeme. Jo, to je to z Minecraftu, jo? Z Minecraftu to je všechno. No, ale takže takhle jsme začali, prostě jsme si mysleli, vole, že jako Ústí a píčo normálně, nejvíc. Ty vole, jako Chicago. New York, kámo, já mu ukážem tady. No, Harlem. No dobře, a ty jsi byl... No a z toho jsme přešli, jako bez sry, ještě odpovím, a Biloch vlastně, který v té době mu boostl nějaký track, ty vole, necítím se jako rapper, já jsem vyjebaná rockstar. Sorry, ale a Smack mu ho někde sdílel a na to konto jakoby vzal, vole, do A51 jeho, a my jsme nějak tam jako přistáli. Já jsem byl pak jediný vlastně, který tam vydal Kokzilu, ale tam to fungovalo jakože... Prostě to neměl žádnou organizaci, a já jsem v té době bydlel asi 100 metrů od Logika, od Iza, který bydlel se Sedákem, s kterým jsem chodil na základku, a byl jsem prostě veškerý čas s nima. Okay. Takže jakoby to logicky vyústilo. Takže z toho hned jsi byl, já nevím, jestli v tu dobu to bylo milion. Já jsem tam byl rok, ne, my jsme to jakoby až Empire, potom. Nebo... No já a Karlo jsme nechtěli do Iza Empire, protože já nekouřím trávu, neděláme to dobře, a oni to měli tenkrát postavený jenom na tom, jakože pálit 420 byl. A Dixon, myslím, že byl iniciátor toho, že vole, pojď k nám do Izo, teď spolu stejně trávíme veškerý čas. A já říkám, ty vole, nemůžu, kámo, nekouřím trávu. A na to konto jsme jako vymysleli něco nad tím, víš, cože původní nápad byl ten, že bude jakoby Izo Empire, já, Karlo, a nazvem to nějak. Jako, že tam budou... To bylo hned nazvaný Milion Plus, nebo to bylo? Jo. My jsme měli tři názvy. S-Club 27, ty vole, nevím, teď si nepamatuju ten druhý, a Milion Plus byl ten třetí. A nejlíp se s tím pracuje, jakože prostě nejlepší název ve všech jazycích. A... OK, takže to je fáze, kdy ty se dostal do Milion Plus. A jako to je třeba moment, který já si říkám, tohle jako změnilo hodně, ne? No, začalo to být jako organizovaný, no.
Zašlo ono... to být jako vážný, podle mě, jako podnikání. Už. A tak ono to bylo vážný celou dobu, jakože ty vole, no, všechna čest, ty vole, Jakubovi Izovi, ty vole, který rapuje, ty píčo, snad vím, stejně no. dlouho, jak já žiju, ty vole, že... Mm-hmm. A 15 let na něj všichni srali, ty vole, jakože byl nepřátel scény, ty vole, a ve finále celou převychová, víš co, že... Mě se na tom zdá fakt geniální to, že... Je to vydržel, kámo vydržet že a mít, vydržel. Vole, ten sen do píče, jakože teď budu znít tak... Co? Markus Revolta. No, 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 jako, omlouvám se za to, ale je to... Je to se, řeknu to hele, za tebe. Takhle. Ne každý, vlastně? Samozřejmě, no. Vole, nemějte přemrštěné sny, ale když jste v něčem dobrý, jako, vole, vydržíte, tak... No, takže počkej, takže OK, takže začalo milion plus a jako takhle, nevím jak kluci, ale milion plus teď vnímám jako z labelu jeden z největších, jakože nevím, jak je to vlastně s porovnání, ono je to trošku něco jiného, jako Universal a Warner třeba, tak to je trošku něco jiného, než co je milion plus, že jo? No, jako... Ale je to vlastně stejná věc, jenom... Hele, tady to jako na debatu a slovíčkaření, podle mě, jakoby ty velký vydavatelství, jako Universal, Warner, Def Jam, myslím, že ještě, to jsou jako světový franchise vlastně, který si vyberou artist, uděláte deal, funguje však stroj. Yeah. Ale my jsme pořád jako parta kamarádů, který vlastně si to vytvořili sami, jakože my máme podobný deal mezi sebou, ale je to naše a vlastně přes Universal máme jenom distribuci těch našich věcí. Ale OK, další téma. Přesuneme se trošku jinam. Jak teď scéna jako obecně v České republice? Vzniklo tady Clash of Stars a mě by zajímalo, jestli je v životě možný, že někdo z milion plus, a teď se tam tebe konkrétně, brácho, ani hovno. Tam někdy půjde. Ani hovno. Jakože ty vole... Vláďa, jo. Je tady pár lidí, kteří by sem klidně zmlátil, ty vole. Nebo... Chci jména, kámo, takhle to nefunguje. Ne, ale tady to ne. Jakože ty vole, tam nepatříme, ty vole. Jakože... No, my děláme seriózní věc. Tahle věc... OK, protože vy to berete určitě jako, že se nestaráte samozřejmě o jiný rapery, ale myslíš si, že obecně pro rapery je tohle vůbec jako nějaká... Nevím, kámo. Jakože, vole, nevidím důvod, proč bys sem jako ty vole začal měl... fightit prostě, jako jen tak. Jo, to klidně, jako, hele, jakože, vole, pro fyzičku nebo to si umím představit, ale jako neumím si představit, že dělám jako divadlo... Ani jako vole, kdyby mi zaplatili cokoliv, vole, co existuje, tak jako ne. Až jako by vole, až kámo uvidím, nebo až bude někdo, kdo mě fakt hodně trápí, ty vole, tak ho trefím v backstage, ty vole, židlí zezadu, ale... Ale už problém by jakoby... bylo, že se dostal do backstage, ne? Někdo, kdo tě trápí. Ne, tak to myslím jako v rámci, vole, no, nějaký scény, že se potkáte někde, nebo... Kámo, a já konečně, nemám s někým přesně, nějaký extra problém. Takhle je to správně, jakoby, protože má nějakou značku, ta je velká, je na úrovni. A prostě vzít a to takhle to hodit do koše, tam, je jako... Tam nejde, ty vole, ani o... Třeba o ty prachy, víš, jakože, vole, hodně lidí tam říká, jakože to je moc, kámo, jako vůbec, ty vole. Otázka, kolik tam vůbec reálně dostávají. Já vím, co dostal třeba Verčety a není to špatný, ale ty vole... U něj chápu, kámo, on jakoby, vole, se bije furt, nebo tak mu to je jedno, vole, tak se půjde pobít někam před kameru, víš, že? Ale... Nevím, no. Já se jenom představit, ty vole, že tam s někým sedím face to face a děláme stardam a píčovina. Jako já jsem spontánní, takže buď a nebo. Kamo, hlavně, ale že bys tam spojil, víš co, třeba na té poslední tiskovce, ty, jako i když tam jdeš za sebe, budeš normální, může být jako cokoliv člověk, ale už tam seš prostě s těma dementama. No, tady to, je, ty lidi jako tady vemou, to je v prdele, no. To je prostě, vole, jako, no. To je to, co jsme řešili předtím, víš co, že vole, jako vole, můj rap není sranda. Hmm. Já dělám o tom, co žiju, chci tam nechat nějakou message a potom to jakoby schodit celý jako několika letou práci tím, že se jdeš mlátit s nějakým idiotem, který slyší na peníze, tak to prostě, vole, nesoutěžím s váma, nechte mě na pokoji. No jasně, no. A máš nějaký, jakože, takhle, a určitě jsi to vnímal? No jasně, hele, počkej, musím říct, že já to miluji. Já jsem si zaplatil, jakoby vole, za tím všechny a čuměl jsem na to, udělal jsem si more z mojí bů obloženou mísu a byl jsem nejšťastnější ten den. Protože a... jakoby kde jinde uvidíš, jak se dva dementi bijou, kámo. Co ti pobavilo nejvíc?
Všechno. Mě baví, kámo, všechno. Jako by mě ani nebavily ty fajty, ale jenom prostě ty lidi, ty vole, že jim to za to stojí a úplně se to užívám. Ta tiskovka bývá nejvíc. Je to taková jako šikana tajná pro mě, úplně si říkám. Jo, a teďka ty vole, jsem já. ne, to takhle nemyslím. Ale já tak mám, no. Jako z poslední tiskovky, ty vole. Jdi domů a dej se koks, šulina. To je top, kámo. Já si to pouštím furt. Budeš na ní sázet? Ty vole, ne, já nesázím. Já jsem sázal a prohrál jsem všechno. Jo. Na ty retardy. Tam byly zvraty docela. No upřímně. Úplně. Jo, to jo, no. Tam byl jako, třeba ten Elboy prohrál. To jsem čekal, že vyhraje, no, tak Elboy není žádná tuška, jakože, ale prostě, vole, nevím, no. Nedopadlo. Obecně jako v kleci se asi může sát cokoliv, nikdy nevíš. Jo, jo, jo. A tak přesně, vole, když je někdo, kdo posiluje, hej, to je za 500, bro. Tak tohle jsou pokuty, připravte ten papír. Kde je ta kniha pravidel? No, originál, to už tady má vyset, vole. A počkej, jak vnímáš, protože dobře, Clash of Stars, plných, dobře, nic. A pak máš další organizace, nebo nevím, jestli organizace přímo na to, nebo to dělá nějaká přímo fighterská organizace, ale měla jsi na Slovensku, že jo, taky fighty, že jo, Rytmus se fightí, Separ, Mike to Spirit mě, měl. Kámo, vůbec ne to, jako nezajímalo, že já fakt už jako dlouhou dobu, třeba tak 4-5 let sleduju UFC, baví mě to. A mě čistě baví koukat jenom na MMA, jakože mě nebaví na box ani kickbox. No spíš mě baví, že to je jako komplexní a když to někdo umí, tak je to fakt dobrý, víš co, že jo. No nesnáším to hrát na PlayStationu, ale jako UFC je top, jako miluji na to koukat. Ale třeba box jako, já tomu nerozumím, tam se jinak jako boduje. Já třeba mám radši box, no. Já tomu prostě, jakoby, já v boxu nepoznám ty vole jako rozdíl. Jo. Rozdíl v tom, pro mě je to kdo je dobrý, víš? Jako zdlouhavý až, víš? Jako je to že nudnější, jak je tam těch kol, dá se říct. A že já vlastně se u toho přichytím, že si říkám, ty já se teď nudím. Já teď jenom jako čekám, než se něco stane a nesledu to vůbec. No jo, oni si jako čekají, že se někdo jako vypne, no. No to už je prostě jako šachová partie, no. Je to gladiátorství, vole, no. No ale jako třeba někoho máš nejradši zápasníka, když sleduješ to MMA, jako co tě fakt nejvíc oslovilo? Ty vole, jako upřímně třeba. Conor McGregor mě vůbec jako nikdy nějak jako ne to, to jako se bál, vole, to kolem mě projelo a vlastně jako pár dobrých zápasů, ale ani tak Khabib, ale strašně se mi vždycky líbil ty vole John Jones, jakože. Jako fakt? John jo, total, to je úplně crazy. Super. Sean O'Malley už mě baví ty vole daleko dřív, než boostnul, jakoby. Toho jsem sledoval dávno, to jsme si s Izem tenkrát volali ty vole, posílali se jsme si ho, že to je úplně v píči. A ještě mě baví, ty vole, z jaký váhy, jako... Třeba ten Paddy Pimblett, viděl jsi ho? To moc mě to netankuje, ty vole, jakože mě baví jeho image, protože bych se do toho taky rád praštil, ty vole, ale jinak jako třeba když sleduješ ty věci kolem, jak vole přibírá a schazuje, tak ty vole, jako není to moc. Je to takový zvláštní, no, jako budeš mít pak jakoby problémy, protože ten, nevím, to víte. Tak jako přebrat 20, schodit 20. No, on, že on po zápase prostě jde a za dva dny přibere 20 kilo. A to je prostě, to je brutal, no, hodně zdraví. Na tom zdraví hodně. No. Takže jako třeba se mu krátí jakoby ty fighterské léta, víš, třeba o pár let úplně zbytečně. Takže to asi, on jako někde v nějakém rozhovoru psal, jako že je hrozně na tom závislej, jo, takže, tak a třeba Octagon sleduješ? Octagon. Jo, poslední dobou jo, akorát prostě tam je ty vole, nebo pro mě ty fighteři jakoby neumějí podle mě dělat jako ten marketing, víš, že se to točí kolem pár jmén a vlastně se tam furt bijou ty stejný, což by mi ani nevadilo, ale jako kolikrát nevím, kdo vlastně a proč s někým. A je to malej trh, vole, je tam prostě jako malej background toho, nikdo nevyroste sem, aby se utkal tady s tím, víš, jako je to. Furt tam jako pinkají ty stejný jména. To je pravda, no. To je to jediný, random, ale no. Já se to vždycky zaplatím, podívám se na to, mě to baví sledovat, jakože. Ale nic šokujícího se tam nestane, jako kdyby jsme teď sedli, tak víme jejich tři turné dopředu a co vymyslíme tady, víš, jakože. Jediná šokující věc byl Vémola a Tylavek. Byl jsem tam a prostě kam, že ho vypnul, bylo šokující a byl to prostě zápas na Československu. Rozhodně, jak to pojmenovali, bylo to zápas století. Určitě jako stojím se zatím. No. Víď by to prostě šok, jakože ho vypnul, že Carlos hořel. Prostě v té, jakože to nezvládl, že měl takový velký zápas a prostě to nedal, takže pro všechny to byl šok a za mě to byl
Hlavně ten konec to byla tečka zatím jako ten marketing, že předtím, jo, bla, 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 ale tečka toho, že to dopadlo úplně jinak, než někdo čekal, jo, že tak to prostě završilo všechny ty emoce, že ještě. No. To mě třeba bavilo sledovat, no, ještě jakoby ty tiskovky před tím, jak vždycky Attila byl takový, že se nechtěl pouštět do toho trash talku a potom na tom vážení ty píčo, jak na ně nastoupil. To se mi líbilo, no, jakože to bylo dobrý. To byl asi nejlepší zápas, ty vole, jako na českém trhu, podle mě. Určitě. No ale celkově, jak, jsi, jak byla třeba korona, byli jsme všichni dlouho doma, jak jsi to vlastně snášel, nebo jak jsi k tomu přistoupil? Hele, já jako nejlíp, tyvo, mě to dalo, zní to kokocky, ale mě to naopak pomohlo v tom, že ona přišla korona někdy v březnu, mně se v červnu narodilo kido a měl jsem prostě čas být s holkama, se psem, vole, každý den venku, v lese, nikde žádný lidi, víš co, bylo to super. Teď samozřejmě jako dvě desky jsem nemohl jet žádnou tour. Vždycky se mi vydal jakoby před létem, na podzim to zavřeli, když máš jet, takže vole, to je mínus peníze domů, ale peníze nejsou všechno, takže. Byl jsi podle tebe jako, protože to jsme se taky bavili s více hostama, byl jsi ready na to mít dítě za tebe, jakože v ten moment, když... Total, kámo. Jo? Já jsem úplně na to, já už jsem to chtěl dávno, nebo jako chtěl tak podvědomě, víš, že? Jo. Já prostě miluju, jakoby když jde o mě, tak mě to až tak nesere, vole, já jsem takový jakože... Hodně strávím, vole, jo, bla, bla, bla. Ale jakmile jako bojuješ za někoho, ty vole, kdo si neumí sám pomoct, ty vole, tak jsem píčo, ty vole, s prominutím. Versus celý svět, ty vole. No a jak třeba byla, ještě ta korona, ještě se jenom k tomu vrátím, musel jsi být zavřený doma, tak jako nevnímal jsi to tak moc, nebo prostě jak jsi měl to dítě, jak to splývalo, jako že jsi byl s tím jako v klidu, být zavřený doma. Ty jsi to využil prostě. Na to, no hele, my jsme, když úplně přišla korona, tak jsme ještě bydleli kousek od hranic jakoby s Německem na baráku, měli jsme obrovskou zahradu a vyšlo to přímo na léto, takže my jsme, nikdo nikam nemohl a my jsme leželi, vole, v létě na dece se psem před barákem, víš co, jakože to bylo docela safe. Korona úplně pohoda, no. Ale pamatuju si, když to přišlo ten den, ty vole, jsem s mojí holkou rozstřílel i pod prsenku a ušili jsme se jakoby roušky, aby jsme vůbec mohli někam dojít. Já jsem, ty vole, úplně myslel, ještě jak byla těhotná, víš co, že konec světa, ty vole, normálně jsem dezinfekoval kliku, zavřel jsem, sundal si rukavice, nandal jinou, šel do auta, jak to bylo ze dne na den, víš, že jsem nevěděl vlastně, o co jde, ty vole, a pak už. No jasný. A vlastně jsme covid měli až teďka tenhle rok, ty vole, po... Jo, takhle. Po dlouhý době, no. Chytil jako až teďka ten rok. Takže v té vlně jsi ho nechytil. Ne, to měli všichni. No, a třeba... ještě panduláka, dáte si. Jo, dáme si, všichni. Já už to mám vyšel. Zabiješ, no, reálně. Dej Samovi, on se tady jako moc děvčata, myslí. Děvčata, ty vole. Jak děvčata? Dopí to samé, jinak letí z podcastu. Já Robin ví jak na nás, protože... Já sem nechodím do kavárny, more. Dopij tu vodu, nalej mi, no. Teď tam máš vodu, říkám, že dopij. Já? Tam se vyzkoušíš. A piješ často, nebo jako dáváš jako takhle kalbu, nebo jako, hele, takhle, jako já vím asi jako s rodinou, už jako ne, to si dokáže představit, kurva, Filipe, co jsi mu dal? Proč mu to řekl, ty vole? Protože chci šot. No já to máš na chuť jenom. Jsi myslel, že to schová ta zelená sklenice, že to nebude vidět. Ne, vůbec, vůbec nic. Tak na zdraví, boys. Na zdraví. Hele, tak jako na rovina, že... let's go, let's go! Na nový album čau, hlavně, čau. Já se na něj strašně těším. Ty vole, boys, doufám, že vás bude bavit. Jo, já se piju často. No, ty vole, záleží jako co je často. Jakože třeba od té doby, co je Karen, tak se mi stalo jednou, a to bylo po koncertu, že jsem přišel jako z kalby v 6 ráno, víš co, že? Když jdu, vole, tak je to ve studiu a vždycky jsem jako do 12 doma, protože ono to dítě jako, dítě se nevybírá, takže ty ráno jako mezi 5. a 6. staneš a musíš celý den fungovat, víš co, takže. Je to hodně náročný s dítětem? Hele, kdo říká, že jo, tak je pusy, mně to jako přijde, že to je prostě normální věc. Dítě zlobí, jako my jsme nebyli jiný. No jasný. A nebyl spíš připravený tím, že jsi řekl, že jsi byl na to ready, takže jsi s tím počítal? Jako nepočítal jsem, že to bude až tak intenzivní, jakože vole. Furt něco. Jako není to, že dobrý, už stačilo, dám si víkend. Prostě furt. Non-stop, no. Do nějakého věku, no. A teď ty vole, snad po roce jsme měli hlídání, ty vole, od našich na asi 5 dní, že si ji vzali na barák do jižních Čech, ty vole, a 2 dny jsme jako, jeli jsme do Harachova, druhý den jsme něco a potom už jsme si říkali, ty vole, my vůbec nevíme, co máme dělat. No jako počkej, že... když dáš takhle, když říkáš, že to bylo poprvé, když tak, takhle dáš, dobře, je to rodina, ale dáš dítě na hlídání a dal se poprvé, jaký jsi měl pocit, neměl jsi jako strach,
Co s ním bude? To bylo poprvé na takhle dlouhou dobu, jinak naše a vlastně mý přítelkyně rodina tak hlídá jednou za měsíc, jednou za 14 dní, jakoby přes noc, nebo aby jsem měl nějaký čas na sebe. OK. Jaký jsi vlastně, jakoby, nebo jaký je Robin jakoby člověk, když se na sebe podíváš teď? Jsi to řekl jak báseň. To víte. Když začne rapovat. Jaký je Robin jako člověk? Jak vlastně přistupuješ jako k věcem, když se na sebe podíváš jakoby zpětně a teď, a nemysl, ale teď jakoby mimo dítě, ale samozřejmě je to průběh toho vývoje, jak přistupuješ, já nevím, teď třeba začnem, jak přistupuješ jako k nějakým problémům, víš? Jako, že třeba člověk má začátku, že vzteká, je takový, jak teď je vnímáš, jak je řeší, jak je uchopíš? Myslíš problémy jakoby s okolem nebo s doma, s dítětem? S okolím, jako celkově jako životní problémy a potížní situací. Já bych to asi neotevíral, tady to tady. Kámo, on je z Ústí, to je... Hele, naposledy, když mi jeden nejmenovaný člověk jakoby řekl něco v tom smyslu, že vole, ty drž radši hubu a běž se domů starat o dítě, tak nebudu pokračovat. To je červená, no. No, jeden kámoš kvůli tomu teďka bude sedět, takže... Ale ten den jsme to vyřešili, bylo to nádherné. Ale tak to je hustý, že třeba takhle na mě působí hrozně jako klidnej, víš, že dokáže, že... Kámo, na dítě se nešahá, stejně jako na hlavu. No, jasně, no. Počkej, to nám řekni, ty jsi nám to říkal. To jsme řešili jsme na začátku, že něco jsem tady řekl s hlavou, už nevím co, jestli si třeba ze srandy můžu šáhnout, ale jako nebylo to, že bych si fakt... Nedostal si za to. Ne, a Robin řekl, tohle je ponížení. Tohle ne, to je urážka na ctě, jakože ty vole, když, nebo za mě, jakoby taky jsem měl vlasy, a tak stejně mě sralo, jakože někdo cizí přijde a udělá, jakože ty vole, to je, kdybych přišel k holce na baru a šáhl jí okamžitě mezi nohy, víš co? Nemůžeš mít všechno na první ne, jako, já nevím, tak to by nechtělo, kdyby si byl někde, já nevím, na baru, určitě se jaký musel stát a někdo přijde, protože tě jakoby zná vizuálně a myslí si, že seš jeho kámoš a udělá. A já, No jako nejsi z toho nadšený, neřekneš wow, super, ty vole, jsem rád, že jsi šáhl. Děkuji, že jsi mi to skurvil. Jasně, chápu, ale když ještě se jenom vrátím, je to i jako i k té kariéře, ale takhle, zajímá mě, jak přistupuješ jako celkově k tomu mindsetu dělání té hudby, ale celkově jakoby vstávání a dělání něčeho. Miluju to, jakoby to dítě mě to naučilo, ty vole, že já jsem dřív, když jsem bydl tady v Praze, jsem vstával v 5 odpoledne, ty vole, šel jsem, vole, na kalbu, nevím v kolik domů, vstal jsem v 5, šel jsem na kalbu, jako nic, ty vole, jakože Praha prostě, no, tady máš vždycky co dělat. A teď, ty vole, vstanu v 6, dopoledne pouštím beaty, klikám, co mě baví, něco se napíšu, jedu řešit věci, teď jsem Karen, teď, tenhle týden jsem jí vzal, byli jsme ve Výřivce, potom jsme jeli na Větruši, to je takový zámek, tak jsme byli tam v parku na spánek domů. Je to úplně jiný, jakoby najednou ten den dlouhý, jako byl dřív, jak když jsem byl dítě, víš co. Užívám se to, ty vole, dny, jako, a právě proto jsem hotovej potom, jako vole, v 9, v 10 večer. Nepojdeš, vole, na pivo, běžte do prdele, vole, chci jít spát, kámo, jsem vyřízený. Je to lepší, ale. Stokrát, jakože, jako vidět světlo je dobrý. Ale ne přes ráno. Ne, to je kámo fakt dobrý, jakože mě vstávat brzo úplně vyhovuje. Já když spím, ty vole, jak to máte třeba vy? Jakože... Teď jsem se chtěl zeptat, kolik vstáváš ty, trenére? Já vstávám fakt brzo. Jako průměr, nebo takhle, někdy vstávám 5.30. To je ideální čas za mě. A někdy vstávám, prostě no. Nevím, 6.30. 6.30 let. Coach Carter, kámo, coach Carter. Ale já totiž, ty víš, že dělám ten ty skills, ten basket. No jasně, jasně. Takže jako kvůli tomu, ale už jsem si navyk tolik, že prostě je to normální. Komfort, já se chci třeba naučit chodit spát kolem, dobře, 10:30. A to zní nereálně pro jako nějaký lidi. Já tak jako v jednu je pro mě, já miluju, když je tma. V jednu dobrý, ale já také mám vole, že jdu v jednu, v půl druhý, ale jako spíš jde o ten časový úsek, který spíš, víš, cože třeba vole, já když spím 8 hodin, tak je to pro mě strašně moc, já se celý den nemůžu jako probudit. Pro mě je ideální třeba 5 až 6 a jsem fresh celý den, jakože. A jako ty stáváš kolik třeba? Kolik dělá YouTube, řekni v kolik stává. 6.37. A Filipovi volám večer. V 8, v 9 mu volám. To je dobrý, vole, to je dobrý. To znamená, že už jsme docela dospělí, ty vole. Ty vole, let's go. No já miluju vstát v 6,
když vidím na tom mobilu 6:26:30, tak si řeknu, mám před sebou pěkný den a já miluju ráno vstát a dát si takovou siestu pro sebe, ty 2 hodiny. Hmm. Že? Taky. Tam, občas to tam taky padne. Taky. Tak si to tam padne. 60-70% to tam padne. Ale to stačí minuta. Půjdu ke kompu. Já 6:30, čas naladím, na siestičku. Naladím se na nějakou hudbu. Prostě udělám to ráno, je pro mě důležitý. A radě. Tak ty se tomu směš, jak nějaký dětko, že bys nehodil péro. A sám, noní. Co děláte, svoje ne? Takže pro mě jako to ráno jako důležitý, protože když se vyčiluju do 8, protože už na mě někdo čeká. No, přesně tak. Jsem sama jenom. Dneska 6:30. Dobré ráno, chlapče. No, ale jakoby to spaní je taky pro mě důležitý, že prostě chodím pozdě, není to úplně určitý v jednu, v půl druhý, ve dvě. Když jdu v půl třetí, tak si řeknu, tak. To si přehnal. Zítra si to pěkně vykouříš, vole, ten den. Ten den si pěkně vykouříš, ty zmrde. Takže jako prostě takhle. Zítra budeš čudit. No a když se staneš jako v 6, 7, ty 4 hodiny jsou fakt málo. A když jo, to je na náladě, nemáš náladu, je to prostě, nejde to, jako chápu to. Ještě jsem jako, vole, to vyřešil takový lifehack, že vole, když stanu hodně brzo, dopoledne se maká a potom, když jde dítě jakoby spát po obědě, to je, kámo, to je lepší než sex, ta hodina toho spánku, jakoby kdy se refreshneš a má, já mám třeba, jak to pak máš 2 dny v jeden, víš co, jakože. Já tohle neumím, ale já neumím spát během dne. Musíš zavřít oči. Po obědě, teď jsem to zkoušel, byl jsem v kanclu, ne tady v tomhle. Je to easy. Nebyl jsem v tomhle kanclu, byl jsem v jiným a po obědě jsem si šel zdřímnout na půl hodiny, hodinu a probudil jsem se. Jak dvoj člověk. Úplně a, jsem si... a začínáš to znova kafíčko, ty vole, pohodička. Vy dva mi říkáte, že jste nikdy nezažili ten moment. Jak sedíme, vole, my k sobě patříme. Já to vidím. A já udělám spoutrek. Ty jsi kár. Ne, počkej, vám se nikdy neselo taky to, že jdeš spát během dne, a dobře, ale díl než hodinu, zaspíš a seš jako, že se probíš v jiném století. To jo, to jsi zmatený, jo, to je pravda. Rozbitej, to já tohle mám vždycky, ale i po hodině. Počkej, jako jak v jiném století, když si řekneš, že jsi zmatený, víš, jako že volo. Jako nebo prostě jako... To se ti nestalo? Že no, jsem jako, vždycky jsem věděl, jako, jak jdu spát, že se probudím a že když se probudím pozdě, to píči. Tam myslel tak, vole, že usne a kolem týpce s mečem a najednou, vole. To je asi je středověk. Ty, no, nejhorší ráno jsem stál. Bylo 10 ráno, 10:30, 11:30 a prostě jsem si řekl, ty dneska jeden volnej, a tak jsem seděl půl hodiny a říkal jsem si, mám tam víno. Tak to vyzkouším právě a tak jsem si dal 2, 3, 4, 5 a jakoby, a najednou jsem si řekl, tak půjdu do kanclu. A normálně jsem seděl do postele, bylo 4:30 a jsem se probal a já, Úplně jsem se styděl. Co to je? Já jsem normálně usnul a teď jsem mu pak, myslím si, že volal, ale jen si to pamatuje. A já, kde seš on? No doma, ty jsi mi vůbec nezavolal. A já, no já jsem se teď probudil, víš, že jsem měl dneska těžký den, víš, jak vůbec jsem měl. Yes. A právě jako, no dobře. Nesmíš to přetáhnout, no, ten nap, ty vole. Jako právě, oni říkají, že 30 minut. Půl hoďka je dál, do hoďky, no, ještě. Nevím, no. Jako mi se taky stalo. Ne, 15 minut je prej top, to dělají, vole, fakt chytří lidi. To neusnu. To říkají holky, že 15 minut. Ne, to říkají kluci. A já. 15 minut? No, já a Vládě, minut, já mám 5. Vypadni. Jo. Ne, počkej, když se tak bavíme o tom spánku během dne, čím se nejvíc bavíš? Jako koukáš na nějaký, máš oblíbený seriály, nebo jako co? Ty vole, vždycky nějak tak něco, co... Teď jsem zrovna naposledy čuměl na Dahmera, Jeffrey Dahmer na Netflixu. Jakže? Jeffrey Dahmer, ten seriový vrah. Ježíš, yes. Mara, teď jsem to zkoukl za den. Zdrav za den. No jasně. Jsi magor, vole. A na to koukám už třeba 4 dny, 10. A já, chceš se napít? Ne, o to mě docela bavilo. Jakože mě se líbilo, že to nebylo primitivní a nebylo to o těch vraždách, ale vlastně byl ten jeho příběh. Seriál o vraždách, jako seriál ve vraždě. No prostě Jeffrey Dahmer, seriový vrah, který, vole, x dokumentů už se viděl za život, ale tady ten celý jako Netflix seriál byl vlastně o jeho dětství po to, když to začal dělat a mě to hrozně bavilo. Jako, mě upřímně na začátku docela zaskočil, že to začalo tou poslední vraždou. Jo, pak to já to miluji, vlastně já miluji, když tam máš jakoby ten flashback a začíná to SS. Jak tam byl ten běžec a on,
pojď se mnou si zaposilovat. Jako, víš, jo, kámo, hele, co tě nejvíc vole na tom třeba jako... Rajco. Že jsi... to kladivo. Ne, že jsi říkal jako ty vole, mě když ten vlastně jakoby němej, jak mu psal ty vzkazy, ty vole, jak jakoby odešel, říkal mu, že fakt ho jako miluje, že se vrátí, ty vole, a najednou si zapomene klíče a toho vlastně jakoby vytrestalo, že ho pustil znova do bytu a... Pochopil jsem na tom, že jak odešel, tak měl nějak, že jsem tam viděl takový ten put, že ho má rád, že se to v něm bylo, zabít nebo nechat být. No, a jak jsem... odešel, tak ho nechal a jak se vrátil, tak najednou zas... ten put ovládl a prostě ho sekal. Jakože to bylo pro mě, ta vražda byla paradoxně nejhorší, jo, protože jo, jo. Jako i tu postavu popsali, že byla plná snů, plná emocí, čistá duše a ještě k tomu byl hluchej. Takže jo, jo. Vlastně ve výsledku změl, si s ním soucítil a ukázala ta postava, že má nějaké sny a chtěl si, aby ta postava jich dosáhla a najednou ten kripl prostě vzal a umlátil ho kladivem. To byla za mě to. Ale největší zlom jsem v tom seriálu viděl, jak ten jeho fotr řval na tu jeho manželku a byl na ní fakt zlej a prostě prášky, chlást, jo, jako nebo prostě jako fakt ji urážel, že byla nemocná. No to mámu na začátku. No, musíš, přesně jasný. Tak. A potom, jak ona odešla, ne, já nevím, jestli to bylo ještě předtím, a začal s ním pitvat ty zvířata a tam jsem viděl dvě věci, které jako ho prostě podle mě ovlivnily a to bylo pitvání těch zvířat. A jako těžko říct, jestli by ty lidi zabíjel, než kdyby ho učil pitvat věci. A už jak si vzal i to prase domů. Hmm. Tam bylo oni měli, v Americe tak mají. Že... Ožralý prase domů. A to jsem si říkal, on pitval prasa. A prostě ten, měli jakoby nějakou, já nevím, přírodovědu a dali jim prasata, aby je pitvali a on pak šel za tím učitelem a řekl, musíš jít jedno domů. A říkal jsem si, kámo, už i mě jako člověka by to jako zarazilo. Ale ta doba... By si řekl o dvě. No sám, můžu tři. Kuřata, že bych něco zkusil. A kuřata nemáte. Můžu s tou jatka. Ne, to nám přeskočí, jo. To se bavím, nebude. To přehnaný. Takže vlastně jako bylo tam i ta, podle mě, to, jak to přehlíželi ti lidi. Víš, jako, že kolem něho. Že asi bylo ale jakože ty vole ve finále si myslím, že... Prostě nechtěl, jak ho ta máma opustila a vole všichni ho opustili a vlastně byl sám, tak potom vlastně nechtěl jenom, aby ty lidi jako, že jim nevěřil, že se někdy vrátí, víš co, jakože. Proto, a tady ten týpek tam byl fakt líto, ty vole, jak tam spolu hráli tu deskovku, ty vole, jakože vlastně měl šanci na normální vztah, ty vole, který by byl on point a nepojdeš do práce, kladivo do tebe. Třeba, tak to se musím kouknout. Ne, ale fakt dobrý, jakože... Na to, že to vlastně je produkce Netflixu, tak to není nějak extra jako stupidní, že nepřečteš to po dvou dílech a dá se na to koukat, je to v pohodě. Koukal na něco jako trošku mimo. Mimo vraždy? Mimo tohle? Ty vole dokumenty, jako film, ty vole ani nevím, co jsem udělal naposled. A nebo třeba, jaký máš rád film, ke kterému se rád vadí, jako vrátíš, který jsi viděl jako párkrát. Nějaká no. No, jako přesně. Nějaký porno. Něco jako Forrest Gump. Něco jako Forrest Gump. A tam Lenka 61 v České ulice. Hej, počkej, jakože nechci se přiznávat teď, mám přítelky, ale to je jedno teď. Každopádně. Ať jde bokem. Jakože nevracím se k tomu, ale podle mě víš, co mají hodně lidi jako nostalgický porno, protože ta postava vystupuje doteď jako velká hvězda. Kim Kardashian. Já jsem viděl to viděl někdy? Jednou, tyvo. Viděl jsi někdy? Shane Muši. Počkej, Vláďo, viděl jsem to bylo dávno. Tak asi víte, Kim Kardashian, ale víte, že má péčko. Jo, to jo. Vím, ale já jsem ho nemohl najít a viděl jsem jenom, vole, hloupě jsem viděl podměnu od Carlose V. Moly. Je to líto. To se na mě dívá Oli a on, yes, kámo. A viděl jsem je všechny a jako prostě... Já nevím, no. Co? Jako to Kim Kardashian porno jsem neviděl, ty vole. Začal jsem psát Kar a místo Kardashian Carlos, tak... Karlo, a já, co už Carlos V. Mola. Když už to mám v ruce. No, bohužel, no, jako promiň, no. Tak už to dodělám, ty vole. Já dobře, vrátím se k nostalgii. Abych stihl intro. Nostalgický film, zpátky. Máš něco takýho, čemu se vracíš? Ty vole, nevím ani. Jakože ty vole jsou takový ty filmy, který jsem měl rád jako dítě a teď mi přijou stupidní, ale ty váleční filmy asi, to jako mě baví. Co vás? Já ne, teď mám v hlavě, že bych se
kouknul na Pána prstenu znovu. Ty vole, na mě je to strašně zdlouhavý, jakože... Je to hodně dlouhavý. Mám třeba dva kámoše, který to úplně milují, který mi o tom rádi vyprávějí, ty vole, a já zase tak jako, no, prostě tak někdo měl prsten, někomu musel donést, vole. Já jsem přesně typ, že jsem toho nedokázal jako vydržet, že jsem třeba u toho usunul, nebo prostě jsem to dokázal... Mně se to líbilo poprvý, jakoby, vole, je to tak epic, že poprvý mě to jako, vole, zajímalo, po druhý ještě taky, ale... Film nevím, ale série určitě Peaky Blinders. Viděli jste to? Ty vole, já jsem to nikdy se neposunul dál. Já jsem začal koukat Peaky Blinders tak ty vole před 3 rokama. Vždycky v kocovině jsem měl jakoby, dneska to dám. A normálně pilotní díl jsem musel třeba 6krát a nikdy jsem se ho nepřelouskal a až tenhle rok ty vole jsem dal asi 5 sérií nebo... To jsem přesně měl u Hry o trůny, jo. Přesně, takhle jsem to ale měl. Ale ten pilot mi nešel prostě schroustat. Pilot nešel, mi to tak jako sralo. I ten druhý jakž takž, a pak jsem doma řekl, hele, já to dám, prostě to dám, tak jsem seděl a ten třetí měl úplně nanou. Dobře, tak si obětuju svůj místí života a prostě úplně jsem tomu propadl a jeden z nejlepších seriálů ever. Fakt? Určitě. Jo, já jsem tohle měl Hry o trůny, že ten kluk jako schodil z toho, nevím, co to bylo. Tak to byl třetí díl a já jsem ty první 3 koukal třeba 6krát. Jo, a pak jako přišla korona a v ten moment jsem to dokoukal. Ani jsem nedokoukal, skončil jsem u 5. série, ono to má 7 asi sérií, že jo. Ty vole, to nevím, ale já jsem, ty vole, Hru o trůny bych v životě nedokoukal, ty vole, kdybych na to nekoukal jakoby zpětně pospátku, že jsem začal tou poslední sérií. Co? A jel jsem... Proč? Okay. Protože vole, mi to... Zkoukal. Poslední pak, já nevím, čísla, to je jedno. No jo, jsem jakoby, vole, opačně. Protože, vole, několikrát normálně v televizi to hrálo, že jo, když už to je, vole, strašně dlouho. A jak jsem neznal ten seriál, tak mi to přišlo hrozně nudný, jakoby, vole, strašně dlouhý dialogy, kundovina a jak jsem viděl potom jeden z těch posledních dílů, kdy už to bylo, jakoby, vole, ta grafika dávala smysl a všechno. A koukal jsem na to zpětně, tak vlastně mi to bavilo. A teď se vracím vlastně k tobě, jako k hip-hopu. Tak mi vždycky, a ty si říkal, že tobě je teď kolik? V klidu nebo? V klidu. Asi tak 16 v klidu, bro. Hej, je mu 16, ok, pokračuj. Ale teď mi bylo, vole, v srpnu 31. Čerstvý, v srpnu 31. To je v pohodě. Starý hráčka, no. Izo měl taky teď 31, my jsme stejný ročník, akorát on je, myslím, v květnu a já v srpnu. OK. Nebo okay, v dubnu. Tak počkej, ještě na okay, kolik si myslíš, že nám je? Vám? No, tak kolik je Filipovi? Vy jste, to podle mě někde řekali, tyvo. Jakoby nebudu typovat roky. Myslím si, že tobě 26. OK, dobře. Tobě bude 24. 25. OK, a 48? Ne, já si myslím, že 26, 27. 26. Dobrý, vole. My jsme stejně zvládli. Užijte love. Nechcete vyvěštět karty? Já, ty bále, dal to dobře. Okay, ne, to, už ví, na co to ukazuje na to, to ukazuje na to, že sleduje podcast. Což je skvělé. Jo, taky vizuálně jako jste fit. Jo, jsme, to je dobře, že jsme fit. Jako to je... Snažím se, no. Ale už sama to byla velikost toho, to je jedno. Tak, ale kámo, těch pérek už dost, jako ta péra. Teď uděláme šmyk a pokračujeme v sauně. Tam je najednou. Počkej, nech mě se vrátit. A takhle, já jsem se na ten věk neptal random. Já se ptám kvůli tomu, ty si řekl, že vy jste chtěli být jako Chief Keef. Total. Ale Chief Keef pro mě, kluci podle neví, kdo to je. Já vím, ale nemám nic na poslouchaný. No jasný. Hej, jemu je teď 25. Chief Keefovi je 25, ale je to legend. Protože začal v 15. On změnil, vole, všechno, kámo. V 15 že... letech ten kluk začal. A jelikož je šika... To bude znát, ten... O, co to bylo? Love, so, potom... Já jim to pak pustím. This shit I don't like. Jo, počkej, to je pravda. To jsem řekl slovo na N, ty vole. Don't like, nezabiju. Ne, nezlobím se, pojď, Vláďa je v tom specialista. A snitch, slovo na N. Ne, jakože, to je husí, protože Love Sosa beru jako jeho hit, ale vlastně lidi ví viral víc to don't like, no. Kanye West na to udělal remix. Yes, ale tenkrát, jakoby on vydal ten projekt Finally Rich, ty vole, kecel by jsem, co to je za rok. Ale nás strašně bavila celá ta crew, jakoby, vole, SD, Ballout, Fredo Santana, nevím, kdo tam ještě všechno bylo. Yes, no. Rest in Peace. Tam ale mně se líbilo, že to mělo prostě drty zvuk. Lil Durk tam byl ještě, no. Ten si nemyslím, ty vole. Ne, on nebyl s nima úplně, ale byl. On je jakoby z Chicago, ale on měl s ním beefy, ale jsou teď docela...
Oni byli ze stejný. Yes, all black. No, ale, no moje otázka na to byla, protože na ten věk jsem se zeptal, protože když já jsem slyšel Chief Keefa, což to je jedno, teď to nespočítám po Henny, ale nevím, kolik mi bylo, ale že se divím, že pro tebe, nebo takhle, ty jsi v tomhle podcastu zmínil hlavně Chief Keefa, nevím, jestli to bylo to momentum, o čem jsi mluvil, ale že bych řekl, že pro tebe je třeba 50 Cent víc, nebo chápeš, protože... Jakoby je, nebo takhle, já jsem někdy, u nás doma se nikdy neposlouchal rap, já jsem se k rapu dostal úplně omylem. No a co se poslouchalo u vás doma? Fotr poslouchal Slipknot, ty vole, Korn. Linkin Park. To na něj bylo soft, ale takovýhle jako tvrdý věci. A omylem se k nám jednou dostal Linkin Park, ty vole. Ty jsi říkal, že jsi začal rapovat po tom, co jsi slyšel Linkin Park feat Jay-Z to... Jo. Nump Encore, myslím, že se to jmenovalo. No. A měl jsem takovýho strejdu, který vlastně není strejda, tátu v kámoš, který mě začal jakoby sypat CDčkama, ty vole, od, jako vzdělávat, on mě dával postupně, jakoby od nejstaršího po nějaký NW. A bylo to jako, že ti to fakt dával stylem, jakože... Jo, ať se to nastuduju doma, jakože mi doma přines, byli s Fotrem, Fotr mě bral s sebou různě, bláho, a on mě vždycky dones jako CDčko, ty máš NWA, ty vole, West Side Connection, to byl, myslím, vím. Yes, k tomu jsem dostal Kurupta a takovýhle věci, jakože ty vole mě vzdělával. A nějak ty vole třeba potom... Třeba dva lidi z toho podcastu budou v komentech vědět, kdo je Korupt. Jo, ale jakože vlastně úplně jenom music, jakože. No jasně. A nic, hodně z toho mě nebavilo, jako, ale potom ty vole ten Chief Keef, ten... Ne, to byla, protože ono se tomu říká, že Chicago Drill. Yes. A přitom všichni si myslí, že UK Drill je to první, co přišlo. No jasně. Ani náhodou. Sladká nevědomost. No, ale... Jako takhle, co na tom bylo, teď je to pro Vláďa a Filipa, co na tom bylo šílenost je, kamo, on to točil v kuchyni své babičky, yes. 15 let, v 15, přísám, a týpek, a on má case, že někoho, podle mě mu to nikdy nedoznal, dostal ban na Chicago, přestěhoval se do LA, ale v 15 měl case, že zabil někoho. Což zní šíleně tady, ale v Chicago je to... Denodenní věc, smutný. Hele, ale ještě, teď jsem zapomněl, ještě tam tenkrát byl Lil Reese, jestli si pamatuješ. Lil Reese je byl, hele, doteď asi. Čumě, já ti to jenom jako pro vás to rychle řeknu. Jakoby, vole, Chief Keef, random týpek vydá hit, který je celosvětově sledovaný. My jsme to začali poslouchat, jdeš jakoby po nějakých jeho kořenech, blablabla. Zjistí, že je to úplný dement, který vůbec jakoby neumí nic a už má, nevím, jsem jako, já vím. Víš, už v té době měl jako nějaký děti, blablabla, bla, bla, a najednou vlastně jakoby týpkovi z Geta, který Fredo Santana je tvůj příbuzný, vlastně jste kámoši, který začínají rapovat a na vás najednou strašně jakoby velký fokus. Prostě. 50 Cent, ty vole, na featu, blablabla, bla, bla, všichni o to mají zájem, ale ty seš prostě, furt si držíš ten svůj zvuk, nikdy nesklouzneš jako do tý, a do dneška slovo, jako pop mrtky a držíš si ten svůj tune. Do dneška. A doteď, víš, cože. A on hlavně, on teď žije v LA, je mu 25, je mladší jak my dva. Ještě vám chci jenom říct, jak jakoby všichni teďka třeba používají jakože rapuješ a zakončíš řádek Tak on tenkrát, když jsme to poslouchali, tak měl nějaký official jako vyjádření na Twitteru, že byl první, který používal jakoby na konci řádku protože takhle mluvil jeho strejda, jakože který už umřel, ale že normálně v běžný mluvě něco říkal a zakončil řádek a celá scéna teď A proto vem si v rapu, jakože když rapuješ a zakončuješ slova podle mě tak jako vlastně není to jako významný jako rým, ale prostě to funguje, že jo. A on začal tohle, takže jako je to taký, že 15-letý cápek prostě udělal ze světa tohle. A jelikož Vláďa, on má na každém storyčku, on má 3 tracky, co rotuje od 50 Centa, a 50 Cent byl ten, který přišel. To je top. A 50 Cent byl ten, který přišel a řekl, ty vole, Chief Keef. To jo, je ta věc. Tvrdý, a mu bylo kurva 15 let. Ale vypadal teda jak my, jako starší. Jak my no jak hele, jak my ne, spíš jako ty. Ale tak mě se mi to líbí. Ne, mě zarazilo to, že jsi zmínil jeho a vlastně se mi to líbí, protože za mě ovlivnil
extrém hodně. Total, úplně. To stejný Soulja Boy, to jakoby, kdyby nebyly tady ty dva lidi a ještě kdyby nebyl Lil Wayne, podle mě tak není vůbec to, co je dneska. Novodobý tak. Jako říká se, že Kanye West, ale já doteď nevidím ten Crazy Influence jako hudební. Jo. Jako má, ale já to nevidím, upřímně. Já se spíš myslím, ty vole, že jo, kámo, jo. To je v hajzlu, jakože... Ten Influence? Jo, total. Zvukovej? Total, ty vole, když Jay-Z vydával Black Album, ty vole, tak ale, Kanye, dobře, vole, ale to bylo mu tam produkoval půlku Kanye, věcí. Kápeš, jakože... No jasně, a ten frér, vole, teď, vole, viděl jsi ten dokument, vole, kde mu tam rapuje, jak do toho má, jako kdyby nebyl Kanye West, pravda, vole, okay, tak okay. Píču, rapujem o Hakesu ještě, ty vole, jakože... Myslím si, že i dobře, jakoby to je možná první, ty vole, který dobře jako spojil fashion. Módu a celý to jako prolnul, víš co, že jo. Cenil jsi někdy jízíčka? Vláďo. Koupil jsem si jednou. To jsi říkal, no. Kamu, ani ne. Já mám doma Pirate Black. Ukradli mi, já jsem rád, že mi ukradli. Jo, já mám 40. Někdy ukradli z nohou. Jo, oni mají ty, já jsem koukal asi $1000 nebo $2000 a ty mám doma. Úplně ty Pirate Black, nebo jak se jmenovaly ty první. Já vůbec se v botách kují neveznám. Černý, jako upřímně mě se moc nelíbí třeba. Jakože vzhledově. Mně se nelíbí jízička. Ale jako samozřejmě respektuješ to, co udělal. Jo, to bez pochyby. Ale jakože, dobře, takže a teď, když to vezmu z pohledu, co je tvoje top 3 umělci? Overall, to, jako celý svět. Bro, já nemám jako to, já nemám asi top umělce. Mě každý jako období nějaký, vole, v životě bavilo něco jiného, ty vole, jakože... Takže počív Kýfově tě bavilo co? Ty vole, potom Young Tak asi chvíli. Začal mě potom, vole, nějak jako nebavit a nějak se mi to tak furt jako linulo. Potom mě hodně bavilo, to si pamatuju naposled, to jsem poslouchal fakt dlouho, ty vole, YNW Melly. I got murder on my mind, ty vole, frér nasničuje sám sebe v tracku, ty vole. Hej, ale to doteď nechápu. A kámo, Blue Balenciaga si, ty vole, do píči, podle mě jeden z nejlepších. To je nejlepších, podle mě je lepší jako... track. Jo, total, to je bomba. To je lepší track, no. To je týpek, který teď je... v řešení, takže sedí, ale nesedí oficiálně, ale on nahrál, jeho největší track je Murder on My Mind. A je to o tom v tom klipu. Track, no. A zabil si dva, byla... no nevím, jestli zabil, doufám, že ne. Ještě není ofikný. Ale je to až moc, já nevím, zřejmý. A zabil si dva kámoše. Tam je na to nejhorší, že to byli jeho kámoši. A tak hele, jsou kámoši a kámoši, třeba no, ho jako, chtěli jakoby, vole, tak, ojebat, tak. Víš co, obrat ho o peníze. No, ale on o tom natočil track a je to největší hit. A ještě hit, tam, vole, leží u té mrtvole celý od krve v tom klipu, vole, a pak ho za to seberou, kámo. A to se teď děje furt, stupid. Že... Ale ono, chápeš, ale zase já to beru v tom, že to chápu, teda nechápu, ale... Make sense v tom, že na tom posejíš kariéru, protože je to pure, protože je to pravda. Jo, tak, ale ty vole... No, jako tam se to právě dělí, tam se právě dělí, vole, to, co já rád poslouchám a to, co rád neposlouchám, víš co, jakože... Já třeba, vem si 6ix9ine, tady... upřímně 6ix9ine... Prosím tě, fuj, končíme. Ne, ale ne, k tomu se dostanu. To, ne, počkej, no. Mě zajímá tvůj názor na to, co teď řeknu. Protože já samozřejmě vím na to, co se stalo třeba, nevím, Izo měl vyjádření k Hákru, třeba v tom smyslu se 6ix9ine, ale můj point je tohle. Ty tracky, když vydával a nic se ještě nestalo s tím, co se teď řeší, tak já musím říct, prostě ani jednu věc jsem neměl stáhnout tomu mobilu, ale dokážu uznat, že to byly bangry. Ale teď, co se stalo, tak prostě já to mám u všech artistů, ať nejde o 6ix9ine, o kohokoliv, ať je to někdo z Česka, kterýmu tomu nevěřím, prostě, tak to nemůžu, prostě já to nedokážu poslouchat, protože sakra vím, že to není, že se to nestalo. A 6ix9ine prostě nemůžu slyšet, chápeš? A mě by zajímalo, hudebně, co, teď hudebně, dejme pryč, že je to močka prostě. A jde to? Hudebně si myslíš, jako to, když vydával, tak si, ale zkus si vzpomenout, protože teď máš jiný názor, asi ještě víc, ale hudebně, ty si myslíš, že to byl shit, jakože total shit? Byl to totální trash, kámo, jakoby jo? Podle mě ten člověk, vole, trefil jenom, myslím si, že ten člověk vlastně je dobrý, jakoby podnikatel. Všechny ty věci, které jako vole, ten virál, který jako kolem sebe to tornádo, no, který... on nebo ty, co teď sedí, jsou dobrý podnikatelé. Protože... Tak, ale jakoby hudebně to není žádná sláva, jakože vole, i on to někde myslím říkal v nějakém, jakože vole, dělám shit, ale dělám kurva hard shit, protože to lidi baví, víš co, že? Ta image jedna s druhým, kámo, je to prostě, on není, vole, člověk, on je produkt.
který, jo, to vole, mě třeba kdyby si ho viděl kdekoliv jinde než v klipu, tak tě vůbec jako ten člověk nechce se s ním bavit, jako, víš co. On na tom poslal všechno, vlasy, on na tom no, poslal... on je produkt prostě. Tak, ok, dobře, už to necháme basics, najna vynecháme, je bitch, víš, co myslím. A další téma měl Vláďa. A to je co jako, jak vnímáš takovou tu internetovou scénu, jako youtuber, jako jestli to jako vůbec sleduješ, nebo takhle, jako, nebo jestli máš aspoň přehled, nepotřebuji jako vědět, jaký sleduješ třeba, možná se k tomu dostanu určitě, ale jak vnímáš celkově tu internetovou scénu těch tvůrců? Včetně TikTok, ale pro mě to jako upřímně, vole, těžký v tom, že jsem jako už prostě starší, nebo když, vole, bouchl jako YouTube scéna, tak já už jsem měl úplně jiný starosti a neměl jsem často sledovat a většina těch jako, vole, toho obsahu byla prostě jako pro mě trapas, už jako, vole, dětský jako obsah, víš co, že? A nemám vlastně youtubera, kterýho bych sledoval, bavím Vítku v cestopise za mě. Yes. Protože, vole, to je kámo chábr more, to je sudeťák a zároveň se mi to líbí, že je to autentický, žádný kalkul, tak to má být. Ale jinak, jako jestli se ptáte, spíš to asi konkretizuj, nebo... Jako třeba, hele, světový youtubery jsem v životě nesledoval, až teď jsem se dostal k nějakému, třeba před měsícem jsem zjistil, kdo je Mr. Beast, nebo jak se jmenuje ten člověk. Ještě před měsícem jsem to nevěděl. Jak se s němu dostal? Skočilo to na mě na YouTube a bylo tam před dvouma dnama a tolik jako views, že mě to zajímalo. Jo. A koukal jsi na nějaký ty videa? Jo, koukal jsem. Protože on je docela tyho jako, no, hrozně rve cash, jako vydělává hrozně dardu, ale... Asi jo, ale on hlavně jako ty prachy strašně vráží naspát do těch videí, že třeba... To je cool, tak to má být. Dělal nějaký, jak to bylo ten seriál, celý jeho předěl, no, a to je jako jedno video pro jako YouTube a on řekl, že to stalo 4,5 milionu dolarů. Brutal, ale věřím tomu, že jakoby ten sponzor, který to platil, tak... On říkal, že tam byl mínusu. On měl 2 miliony od sponzorů, řekl, že to dotáh. Odhadoval, že to bude stát 1,5, takže jako počítal s tímhle svým profitem, naopak už tam stejně rval svůj cash, protože se to furt zlepšovalo. Akorát. A kolik na tom, to spíš budeš vědět tady, nebo jako kolik na tom on má, tam už je třeba miliarda views na tom, nebo půl milion? Asi, je to klidně možné. To jsou úplně jako prachy, jestli se tě to vrátí, víš? Jo, hlavně to jsou YouTube prachy, to, co nám říkal Erik Mladík, který byl chvíli v té Americe, že jo? Tak to jsou úplně jiný peníze, co vydělává americký youtuber od českýho, že jo? Jo, to je total, no. Myslím, že i Spotify a tady ty věci, no, tam máme úplně jinak čísla než oni, takže... Jo, a to, sorry Vláďa, to je jenom mezera. Jako peníze ze Spotify je tak, což vím od menších artistů, o dost víc, od dost menších než seš ty, tak mně se zdá, že to jsou dost dobrý peníze. Jako rozhodně lepší než YouTube právě, že jo, jakoby... Lepší? No jasně, lepší než YouTube, Spotify. Díky vám, protože jste nám to skurvili. Prý, naprosto pořádku. Ne, dřív, ale YouTube byl vlastně, nebyly streamovací služby podle mě, nebo jsme to tam nedávali. No minimálně jako první 4 desky jsem tam neměl, takže jsme to dávali na YouTube a z toho vlastně chodili docela dobrý peníze, než právě přišla ta éra jakoby youtuberů. A podle mě ten algoritmus to celý jakoby očesal a celý to přizpůsobil tomu, že vlastně dneska jakoby věc, která mě plácnou klip, mě stojí tolik a tolik, hodím to na YouTube a z YouTube mi to vydělá, když to bude mít žel bůh 2 miliony views, tak to je 10%, 20% jakoby nákladů, že ten YouTube je fakt... Už to není. Okay. Spotify je pořád jako většina toho. Ten rozdíl podle mě, co youtuberi přinesli, je to ta dílka toho videa, že? Protože jako no, klipy bývají prostě 4 minuty, no teď už určitě ne 4 minuty, třeba kolem 2 minut. A je to rozdíl, no, že kolik děláte průměrně jako minut video? Už se podle mě jako vyplatí víc dělat 10, 15, 20, klidně půl hodina. Protože... Což je jakoby polovina desky. Pak je hodina a půl, že jo? No jasně, jasně. Ale přesně tady to jakože je ta práce, víš, jako ty se děláš s trackem 3/4 roku, k tomu natočíš klip, který a má to 3 minuty a potom jakoby seš youtuber vlastně, teď to nechci schazovat, ale ten obsah vlastně můžeš tvořit furt.
jak kdyby jsem já, dneska ráno jsem vstal, napsal jsem text, dneska jsem ho nahrál a máš z toho jakoby víc, mm-hmm. jakoby víc, no, jak to nazvat, ty vole, víc hmoty, kterou můžeš někomu dát takhle, než mm-hmm. jakoby jeden track, který vlastně my promujeme tím klipem, víš co, jo. Takže... Ale tohle mě zajímá u toho Spotify, protože o tom je úplný hovno třeba, jakože, ne jako reálně, že kolik je tam peněz z těch views a tohle z toho. Jak se tam pohybujete průměrně za, já nevím, vím, že kolik je třeba za 1000 views na YouTube, průměrně a takhle, ale tam jsou, to nevím, já to jsou mi asi centy, to. Ne, nějaký, nebo já nebo vůbec nevím tohle. Kolik je za 1000 views na YouTube? Tak záleží taky, jak je dlouhý to video a všechno, ale já nevím, jestli to může být třeba od 60 korun do 180 korun, něco takového. V tomhle rozmezí to může být třeba. A nevím, jestli v Spotify je třeba třikrát víc, nebo jestli to míň. Ale já to nejsem jako taky schopný posoudit úplně, že... Mě se zdá, vole, protože nějaký... nám se tam míchají ještě jakoby ono jinou sazbu a procenta má Spotify, jinou Apple Music, jinou Tidal, Deezer, další tady ty vlastně jakoby platformy, takže... Chodí vám peníze i z Feetu? Z OSE jenom. Fakt jo? A to se dá ale... Myslím, že to jakoby asi ve světě tak funguje, že vycashuješ. Ale my tady jsme tak malej trh, že nebo já to takhle mám, já bych v životě nikomu nezaplatil za feed a v životě bych si za něj nevzal peníze, že to je vlastně takový deal, jakože já ti dám sloku a až ji budu chtít já někde, tak mi dáš na věc, když tě to bude bavit, víš co, že jo. Takový napsaný pravidlo. Myslím, že i s producentama to takhle. Jsem třeba dával sloku special beatsovi na jeho projekt a vlastně jsem nic za to nechtěl a teď mám od něj beaty na desku, který mu zase jakoby já neplatím, takže... Což mi přijde cool, takhle by to mělo být, víš co, že... Snažil se tě někdo jako až podplatit prostě, abys mu dal... Jo, tak jsou začínající jako artist nebo... Ale to prostě... Hele, i hodně větších artist, než jsem já třeba chtělo jakoby sloku, ale já prostě mám takový pravidlo, že nedělám s někým, koho jakoby osobně neznám, nebo... Jsme se minimálně neviděli. Takže Vláďa nic. Tak už teď už jo. Ne, ale jako třeba... Ale musí začít repovat. Přišel by za tebou nějaký random týpek, řekl, nechtěl bych to zazdílat, řekl bych ti, mám ti 10 mega za feed. Hele, to se nikdy nestane, jako bavíme se. Okay. Fakt reální věci, které se staly, že vole, a to je i třeba za post nebo různý spolupráce, já fakt jako nemám žádný, mě to přijde jako stupidní, nebo... To celkově jakoby Jakub Logic to dobře nastavil, že všechno si jedeme jakoby za svý blablabla, ty vole nic na leasing, ty si na něco máš peníze, kup si to a všechno, co jakoby máme, je naše. Hustý, hezky. No a celkově mě zajímá, že nějaký jako začínající rapper nebo takhle, tak z mojeho pohledu je se dostat do reperské komunity je hodně těžký, aby ti zašli brát i ti kluci vedle. Víš, jakoby nahoře nebo takhle. A zajímá mě, jak tam se to jakoby vnímá, když tě někdo začne brát, protože jsou tady lidi, co mají třeba views, rapujou, jsou to i nějaký youtubeři a rozhodně nikdo nikdy brát nebude. Ale zajímá mě tam, jak to funguje, jaký jsou ty pravidla tohle. Nebo nejsou to pravidla. Jsou nepsané pravidla, je to prostě... Já nevím, představ si, že stojíte před barákem 5 let s kámošem a hrajete kostky a najednou přijde frér, vole, v Lamborghini a chce hrát s váma, jako, vole. Tak může, ale jakoby... Baže ho někde brá vážně, dobrý víš, vysvětlení. Že, jako je to přirovnání, nebo... Ale ta komunita je tady tak malá, že, vole, se všichni známe vesměs. Víš, sám vím, kolik to jako obnáší práce něco vytvořit. I když to třeba neposlouchám, tak, vole... To dokážu ocenit a pak jsou tady lidi, kteří jakoby absolutně tady nemají co dělat, ty vole, a žel Bůh, že nebereme, a žel Bůh, že nebereme vážně, ty vole, máš protože kdyby jsme začali. Máš jména? Hej, co je? Jak si jména? Samé klid. Hej, a kolik? 2, 3, 4, 8? Ne, jakože, víš, my jsme se zase, tady, pan Oli, jelikož on to hodně sleduje taky, jako vaši komunitu, rapovou scénu, tak tam je... My říkáme pár lidem, oblíbený rapper tvýho oblíbeného rapera. A ty mi pak řekni, co jsou tví jako oblíbený ty Young. A já hrozně vnímám, což jeden z nich je můj jako dlouhodobý kámoš a druhý z nich je prostě, že cením hudbu, tak je Shimmy a Blako. Total. Že to jsou, to je fakt úplně
to oblíbený rapper, tvýho oblíbený rap, protože ho podporujete vy všichni. A mě zajímá, no, čím to je asi to, že asi dělají dobrou hudbu? No, spíše to tím, že přesně jak jsme se bavili o tom, kdo třeba má čísla, ale ta komunita ho nebere, my se všichni potkáváme, ty vole, ať chceš nebo ne, tak já nevím, Verčety mi nahrával feat na desku, nahráli jsme ho u Šimiho, kde byl Šimi, a mimo to tam nahráli ještě jiný track, a já jsem Šimimu pustil track, který se jmenuje Zendaya, že nám ready refrén, on mi ho nahrál a jakoby, vole, my takhle to vzniká. On má refrén? Na Zende, yes. My nejsme jakoby stále internetoví lidi a všechno se děje venku, víš, jakože když se tak stejně to s Rickem, jakože vole, Ricko, poslal jsem mu track, na který by se mu chtěl, protože mě mega baví, co dělá Ricko. Z těch mladých je to největší talent za mě. A hráli jsme s Filem v Ostravě, on nás s jeho cíčkama cíčkama vole vyzvat, šli jsme do studia, vole, přišli jich 10, my dva sami a chovali se k nám úplně úctivě, vole, všechno v pohodě. Mně se upřímně u Ricka líbí jedna věc, jakože když víme, z jakého prostředí a co všechno má, je true, všechno tak je true. Prostě, ale hlavně, jako to je jedna věc, ale on se chová hrozně slušně, jako, jo, že on není prostě, já nevím, jak to nazvat, aby to neznělo prostě debilně, ale prostě on nepřijde jak nějaký vandrák, jakože že je teď známý, bla, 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 ale on přijde prostě jak kalkulovaně prostě chytrý člověk a mluví s tebou jako prostě jako seriózně prostě. V jakýmkoliv případě jsem s ním mluvil. Jako, většina... V Ostravě všichni mluví slušně, vole, já jsem taky z Ostravy. Ne, ale většina lidí, který se s tebou baví jak s dementem, jsou dementi sami, jakože ty vole, víš, jakože ani tak třeba, já nevím, jak to funguje, třeba v YouTube komunitě nebo, ale... My, když se sejdeme ve studiu, tak je úplně jedno, vole, kolik kdo má followers a jaký má čísla, ale jsme tam jakoby spolu a vytváříme, vole, něco a každý z nás na tom chce být lepší než ten druhý a je to, vole, jako super. Je to prostě, vole, to, co na to milu. Jakože, kdyby jsem se, já bych ani nešel, kámo, do studia, vole, s někým z Ameriky, protože by to bylo třeba jak třeba UFO. Chceš mi říct, že Chief Keef tě nabídne feed a ty řekne hell na. Já bych s ním radši, vole, byl v místnosti, vole, hodinu, než s ním měl track, jakože... Ty vole, ale kámo. Ale kámo, protože, vole, to není jako... Ten člověk pro mě není, vole, sběratelská edice, vole, já mám rád jeho práci a chtěl bych ho jako vidět. Hlavně by si chtěl podle mě, aby on cenil tvoji práci. Já bych se s ním, kámo, ani nevyfotil, protože to má v píče, jakože. Já bych jenom chtěl, vole, ho vidět a... To on to stejný, jako s nějakýma artistama, nevím, teď v tomhle moment, jako v tom, jak jsem na začátku bych řekl, že jsem potkal zajímavý lidi. No to total, vole. A jsem jakože... Minimálně mě. Přesně tak. Proč jsi to publika to selfie, počkej, ale víš, jak jsem byl happy za to, že ti můžu dělat show, ale počkej, že v Ústí. Ty vole, crazy kam, pamatuješ, jako, jak tam vypadalo. A co tam bylo jakože za píčoviny. Ale vole, to je na jindy. Ale nakonec prostě to bylo dobrý, ty vole. Ne, počkej, jako protože, a to byli lidi ještě, další věc, lidi z Ústí, kterými Robin a Tokáč řekli, ať zavlám jim, v momentě, když už ta show měla být asi za 30, za hodinu, protože tam to vypadalo jak divadlo, jako jestli to můžu říct. Jo, hele, no řekně to ty. Protože tam, jako ten klub, ty lidi, jako sorry, ale řeknu to, ten člověk, co vlastní ten klub, tak to vůbec nebral vážně ve smyslu, jakože asi chtěl co nejvíc ušetřit, což spíš haslíš, prostě chápu. Ale prostě udělal to co nejméně prostě kvalitní. A samozřejmě Robin není prostě, je prostě, chce pro to svoje město co nejvíc. Takže mi řekl, jakože, že prostě hej, tohle prostě nemůže být, tohle je moje město, nemůžu tady vystoupit, chci to minimálně prostě jako nejvyšší kvalita, jak kdyby si měl křes v Praze. Což jsem chápal, protože pro tebe je víc, kámo, show v Ústí? Ještě jim to jakoby řeknu, hele, tam máme takový klub, který, vole, se dá pronajímat. A tam moc klubu není. Ale jakoby, vole, musíš si zvlášť jakoby, vole, pronajmout zvukaře, zvlášť světla a to. A ty, jak jakoby neznáš, nebo si neznal, vole, to místní prostředí, tak, vole, jakoby zvukaře, který je totální kokot, který je ti schopný, vole, v půlce show říct, vole, že konec, vole, debil. Do toho, vole, v tom klubu nebyly žádný světla. A vole, prostě přijdeš u sebe doma na zvukovku, ty vole, a vypadalo to tam. Ty jsi, jakoby ne, stage, na který byly dvě světla. Kámo, normálně, kdybych tam četl, vole, nějak něco z knihy, tak by se to hodilo. No, takže jsme to vyřešili operativně, obvolali jsme, vole, mně se na tom líbilo, že to byly lidi z Ústí a fakt oni to udělali za 30 minut a ještě jeli od někud. Jo, a přijeli si tam show, světla, no, jak na nějakou
Met Galu prostě, jakože na Crazy Show a udělali to takhle. Ani to nestálo, nestálo to oproti tomu, co jako mohli si říct, za to, že to je za 30 minut, tak si mohli říct ranec, že jo. Ale prostě byli jako, zapůjde, je to Robin Hood, jejich město, tak prostě to udělali, naběhli jak blázni a udělali to crazy. A to se mi líbilo, že tam jsem viděl to, co ty o tom rapuješ, že ta komunita není jo, prostě to blbost. Tam, fakt jako, že udělali to, co prostě jako bys čekal od svých lidí, no. Takže jakože super věc, no. No a jaká je vlastně komunikace s promotéry těch klubů? Protože já vlastně jako, když má někdo někde koncert, tak vidím jenom jako hate, jako fakt, jako že někdo řekne, promotér je smrt, nebylo ozvučení, promotér něco ale slíbí. Ale to vůbec, to vůbec. A prostě to, jako zažíváte to nebo spíš minimálně? Jako dělo se to dřív, ale my teďka přesně jak jsme jako najeli na nějaký rider, který se technicky, kde se to posílá všechno předem, je tam jasně definovaný, co tam má, nemá být, kde má být backstage, kolik lidí tam může být, odkud to je přístupný, je to vole dvě a čtyřky věcí, jak návod pro... Tak, ne, vole, je to, je, ono je to hrozně profi a to, co hlediska, že od nich jsem dostal rider a teď, že Kalin, Viktoršin, yes. Jsou pápin šíleně, od nich jako rider, jako tam... Když uděláš chybu, tak prostě je to... No jako i když nejsi zkušený promotor, tak nemáš co skurvit, pokud umíš číst, jako je to vole už... Ale jako jasně. Zase na druhou stranu, a to teď ne, není to můj konkurenční boj, ale slyším často, že jako nějaký věci jsou úplně, jakože nezvládnou, a není to možná ani o rideru, ale je to o tom, že prostě... Ale zvukaři to občas kurvě, ale jako ty vole... A to ani nejsou lidi upřímně od těch promotorů, že jo? No jasně, no. Hele, ale tak to jako prostě, vole... Od člověka. Je dobrý, vole, být jako, jak se tomu říká, jako... Ne, vždycky taky všechno bylo perfektní, ale umím se vžít do role toho člověka a když to jako vědomě nepodcenil, vole, tak nejsem jako čurák, víš, jo, co, jo, s proměnutím. Co se týče třeba rapové scény, je tam někdo jako koho teď... Jako ceníš nebo respektuješ za tu práci, kterou dělá? Že vnímáš tu kvalitu? Vole, jako upřímně já teďka, kámo. Yes, sir. A fakt, ale fakt, no jako, jasně, že to... Fucking no, já... můj bro, ty vole. Yes, sir. Ty vole, a jedem, ty vole. No, jakože když yes. Teď fakt, vole, vlastně tady to vyjde v neděli, že jo? Takže to album bude venku, tak pak posuďte sami zpětně, nebo mi napište, dejte mi vědět feedback. Ale jako bolelo to a nemuselo. Mohl jsem toho chcet, neudělal jsem to. Složitější cesty, žádný, vole, zkratky. Čistý ono, svědomí. To je ono. Těšíme se, ty pičo. Já mám vždycky jako poslední otázku toho, jakoby nějaké paranormální jevy, ale myslím si, že tohle bylo akorát a řekl jsi to tak hezky, že se těšíme na tvoje album. Yes, sir. Děkuju. A chci to takhle poprvé snad ukončit. Že se těším, Robin, na tvé album. Děkuji, že jsi za náma přišel, chci ještě podat ruku. Já děkuju. To je poprvý. Děkuji. To je poprvý. Děkuju, boys. Loket ze zadu do hlavy. Říkal jsem si, že to nemohlo být moc profi, úplně v pořádku. Robine, děkuji, že jsi za náma přišel. Já si toho vážím, děkuju. Vy všichni, co se vám tenhle podcast líbil, určitě pojďte na náš Hero Hero, určitě nám dejte odběr, protože hodně podcastů ještě přijde. Já ještě jednou děkuju Robinovi, že za náma přišel. Tenhle podcast končí. Děkuju všem. Zatím se s váma loučím a zatím čau. Čus, čus. Ty vole, hej, to dalo. Ty, vole. Ty jsi to plánoval, hej, ty jsi to plánoval, že ty jsi to plánoval. Prostě je to před dětma byla taková, že jsme s Jixnem u něj, vole, týden žili. Oni dělali grál, já jsem u toho hrál na PlayStationu, holka nám dělala, vole, palačinky, všichni jsme byli šťastní. Ty vole, počkej, ne, já jsem bodl vlastně nožem, kámoša, to jsem. O čem jsme se bavili? Body count. Teď mi musíte vysvětlit, protože já jsem jakoby trošku... Kolik vzal čik? Jo, takhle. Já nevím proč, ale sere mě to. Špínu zanech tam a okamžitě, ty vole, no tak tohle se mi líbí. Aspoň nejseš nemocný. To nevíš. Ty zmrtvý. To nevíš, já jsem na kanále.